A já vás tady všechny vítám na třetím setkání, které je věnováno problematice tedy výuky cizinců. Já začnu sdílet hned program. Pokud jste někdo poprvé, tak se jenom rychle představím. Moje jméno je Edita Macháčková a působím na katedře českého jazyka a literatury Pedagogické fakulty Západočeské univerzity v Plzni. Připravuji zde lektory češtiny pro cizince a taky jsem samozřejmě aktivním lektorem češtině pro cizince, především na lékařské fakultě tady v Plzni. Chtěla bych přivítat, kromě vás všech, i moji kolegyni, paní magistru Lucii Sichingerovou. Lucko, zase se prosím odtajni, ty se teď tak hezky schovala, že chvíli vydržíš, viď? Tak a Lucka je učitelkou češtiny na základní škole českých dětí, dále učitelkou češtiny pro cizince a také koordinátorkou inkluze. Říkám to dobře? Neříkám, tak to mě oprav, prosím. Ne, koordinátorka inkluze jsem byla jenom 3 roky v rámci projektu, ale teď už jsem 4 roky koordinátorka vzdělávání cizinců. Vzdělávání cizinců, takhle, takhle. A ještě doplním tady na Masarykově, ne, na, ano, na Masarykově univerzitě. Na univerzitě. Základní škole, už mám dneska dost, já jsem před půl hodinou skončila celodenní výuku, no já si jako každý, takže tak. Jiráskovo náměstí, to ještě platí, že jo? Jo, zatím jo, ale změní. Změní se to? No, bude to náměstí Miroslava Zikmunda. Jo, takhle, náměstí se změní, ne vaše působení, ne škola, ne se jo, škola se nepřestěhuje, jenom se přejmenuje náměst. Dobře, dobře. Tak, Lucka vás seznámí se zapojením žáka do všech možných předmětů, protože cizinci se samozřejmě neobjevují jenom v hodinách, které jsou, řekněme, extra pro ně, nebo v hodinách češtiny. A já začnu ten úvod takovými vlastně specifiky té češtiny pro cizince a nějakými dobrými metodami výuky žáků a cizinců. A na rozdíl od toho minulého setkání se tentokrát zaměříme na ty starší žáky, na druhý stupeň základní školy a také na středoškoláky. Takže pojďme na to. A určitě v úvodu musím zmínit to, že češtinu bychom neměli vnímat, nebo ani nemůžeme už vnímat, jenom jako řekněme jednu češtinu, ale čeština má z nějakého, především toho výukového hlediska, z pohledu tedy nějakého osvojování, vstřebávání, rozdíly a také se jinak jmenuje. My především známe češtinu jako jazyk mateřský nebo rodný a také učíme děti, jejichž jazyk je, tedy ta čeština je jazyk mateřský nebo rodný. Češtinu se ale také učí cizinci jako cizí jazyk, to znamená tedy jazyk, který nevstřebávali v tom, řekněme, rodinném prostředí přirozenou cestou od malička, ale také se cizinci mohou učit ten jazyk cizí jako takzvaně druhý. V té naší vlastně problematice češtiny pro cizince tohle ten pojem vnímáme tak, že čeština se vlastně stává, dalo by se říct, vnuceným mateřským jazykem, přestože jaksi je výchozím cizím jazykem. A podíváme se právě na ty rozdíly. Tak. Pokud učíme češtinu jako cizí jazyk, to je vlastně to, co jsme v podstatě všichni absolvovali přinejmenším na základní a střední škole, ať už jsme se učili ruštinu nebo angličtinu nebo němčinu nebo některý z jiných cizích jazyků. A pro tu výuku, pro to vlastně vstřebávání toho jazyka jako cizího jsou důležitá tahleta kritéria, která vlastně potom generují, řekněme, nějaký náš přístup a nějaký náš pohled na výuku. Jednak je to čas. Na rozdíl od toho mateřského jazyka,
My už nejsme vystaveni jako studenti, pokud studujeme nějaký jazyk jako cizí, vlastně takové frekvenci, to znamená, nemáme toho, tolik toho času, řekněme, 6-10 let života v přirozeném prostředí, obklopení tím jazykem od nejbližších lidí. To znamená, že my to musíme něčím nahradit. To znamená, pokud se učíme jazyk jako cizí, tak pak je nutné, abychom ho velmi, velmi často opakovali. Je to možná něco, co si řeknete, že je úplně jasné, úplně automatické, ale je to právě to, co my jako lektoři velmi často zapomínáme a máme ten dojem, že když studentovi vysvětlíme nějaké pravidlo, že on bude ten jev ovládat. Ale čeština je poměrně složitá a přestože tenhle ten seminář je věnován vlastně vám pedagogům hlavně kvůli tedy té uprchlické krizi, to znamená většina vašich klientů je momentálně asi tvoří Ukrajinci, Slovani, tak by se řeklo ano, ten jazyk, jazyky jsou podobné, nicméně tam jsou rozdíly, poměrně značné rozdíly morfologické, to znamená tedy ve tvarech, v koncovkách a podobně. A i ti studenti, kteří vlastně, i tihleti studenti, kteří mají velkou výhodu v té podobnosti na poli rozumění, mají ale vlastně, dobře říct, možná i až skoro nevýhodu v oblasti produkce toho jazyka, protože je to svádí k tomu samozřejmě, aby použili ty svoje koncovky, v tomhle případě tedy ukrajinské, a musí se takzvaně přeučit. A k tomu nestačí, aby to pravidlo nějak viděli a řekněme, projeli jsme 3-4 cvičení v jedné hodině. Opravdu oni potřebují, abychom s nimi co nejvíce ten jev opakovali, abychom, aby si ho takzvaně zafixovali. K tomu jsou výborné aplikace výukové a o těch jsme mluvili v tom minulém webináři. Druhý faktor, který se liší a je tedy úzce spjat s tím časem, tak je místo, to znamená nějaký jazyk, který je vstřebáván tedy jako cizí, tak velmi často se ho učíme mimo to jazykové prostředí. Učili jsme se tady angličtinu, ruštinu, aniž bychom vlastně v té zemi byli, nebo někdy dokonce aniž bychom plánovali do té země jet. A i když, což je tedy situace těch uprchlíků, se ten jazyk učíme tedy v místě, tak pořád se to ještě nedá rovnat tomu vystavení se jazyku u jazyka rodného. Tam to bylo opravdu takřka 100% času, minimálně v prvních 3 letech, než jsme nastoupili do školky. Nicméně i ve školce ten jazyk se nebyl od maminky, ale byl dál český a podobně a podobně. Kdežto u těch cizinců si musíme uvědomit, že to obklopení tím jazykem je tak trochu ještě v úvozovkách, protože nějakých 8 hodin, řekněme, spíme, nějakých 8 hodin tedy trávíme v té škole, která tedy je v té češtině, a zbylých 8 hodin jsou ty děti někde. To znamená, jsou doma, jsou na kroužkách a podobně. A my si musíme právě uvědomit, že tyhle ty děti velmi často, zvlášť v té nové situaci, než se tady ještě opravdu nějakým způsobem zabydlí, než zjistí, kam mohou chodit třeba na kroužky a podobně, tak pravděpodobně tím jazykem obklopeni nejsou. Jsou obklopeni zase svojí kulturou, jsou s maminkou, se sourozenci a zase mluví tím svým rodným jazykem. To znamená, tam se to velmi podobá tomu, nebo respektive tam se to zase málo podobá tomu jazyku rodnému. Jiné i je, jakou formou vlastně, nebo jakou formu máme první při vstřebávání toho jazyka. Když se učíme, aniž bychom vlastně chtěli, je to nevědomé učení, rodný jazyk, tak primární, ta první, je zvuková stránka. Kdežto, když se učíme češtinu jako cizí jazyk, zvláště řekněme, já to budu limitovat řekněme nástupem do školy, to znamená první třídou, potom velmi často se učíme zvukovou i grafickou podobu toho jazyka dohromady. Z čehož vyplývají i určité, řekněme, určitý typ chyb, který nám udělá to české dítě a které nám udělá cizinec. Já jsem vám tady dala příklad myslet a myšlenka. Jo? U toho
slova myslet, tam ten cizinec velmi pravděpodobně tu chybu neudělá, protože je to slovo, které je velmi frekventované a on si ho zafixoval vlastně rovnou zvukově i graficky. Takže aniž by znal nějakou třeba problematiku vyjmenovaných slov, tak nám bude psát tohleto slovo správně. Naopak zase u slova myšlenka, tam pokud vlastně nebude buď poučen o nějaké existenci výjmenovaných slov a principu, vlastně, na kterém tedy, podle kterého si děti odvozují ta další slova, nebo pokud nebude opravdu v přístupu k jazyku velmi intuitivní, nebude takzvaně tedy nějak jazykově nadaný a tak dále, a nebo pokud to slovo jaksi nepotká, ale slovo myšlenka není úplně jedno z prvních slov, které v tom jazyce potkáváme, tak velmi pravděpodobně tady bude váhat. Jo, takže některé chyby, které ty cizinci dělají, jsou stejné, ale některé, jako české, už českých dětí, ale některé jsou odlišné a je to právě vystavěno na tom principu, že zvuková a grafická podoba se osvojuje zároveň. Takže ti studenti si vtiskávají vlastně do paměti ta slova tak, jak jsou. Dalším faktorem je vlastně něco, co můžeme nazývat jazykovým povědomím a samozřejmě je to spjato s aktivním ovládáním jazyka, to znamená tedy to české dítě mluví česky a tím, že mluví česky, aktivně tedy používá ten jazyk, tak vlastně získalo, dalo by se říct, nějaké ponětí o té struktuře jazyka, aniž by to třeba dokázalo pojmenovat, ale může na ní stavět. A to je možná základní rozdíl mezi tedy výukou potom nějakého jazyka, v našem případě tedy češtiny, jako cizího, anebo tedy pro ty české děti. Jazyková pravidla, která my známe pro české děti, jsou velmi často vystavěna právě na tomhletom, jednak na aktivním užívání jazyka a jednak na tom, co jsem pojmenovala tady jakoby jazykovým povědomí, a asi se shodneme, že čím méně děti čtou, tím tedy to jazykové povědomí je menší a dnes už se často shodujeme s lektory, že někdy se české děti přibližují těm cizincům v tom, v čem vlastně chybují nebo co nevidí v tom textu, co nejsou schopni odhadnout a tak dále. Nicméně nebudeme brát tohleto teďka úplně v potaz a já vám řeknu příklad, když odvozujeme nějakou koncovku nebo třeba i v koncovce, tak navádíme české dítě, českého studenta na to, aby si přiřadilo nějaké slovo ke vzoru, aby vlastně bylo schopno si představit celé to paradigma a potom si vlastně ještě musí uvědomit ten pád a jaksi analogickým srovnáním je potom schopno si říct třeba bude to pánovi a bude tam prostě měkké i třetí pád a tak dále. Tohleto po studentovi cizinci tedy nemůžeme absolutně chtít, protože to přiřazování k tomu paradigmatu se děje na základě tedy druhého pádu většinou. On nezná ten druhý pád, takže tady už je první zádrhel. I kdybychom my ten druhý pád mu sdělili, nebo řekněme, bychom vytvořili nějaký slovník, kde by kvůli tomuhle byly vytvořeny vlastně genitivní koncovky, tak ale stejně ten cizinec nebude schopen, protože nemá to jazykové povědomí, pravděpodobně určit ten pád, ten takzvaně jakoby cítíme. On ho necítí, u Slovanů je to samozřejmě maličko jinak, pokud se to tam shoduje, tak je možné, že to tam takzvaně cítí, ale vlastně není to úplně pravé cítění, protože on cítí ten svůj jazyk a předpokládá tu podobnost nebo dokonce shodu. To znamená, že ta jazyková pravidla pro cizince musí být jiná. Oni teprve budují ten jazyk a potřebují pravidla vlastně, jak ho budovat a učí se ten jazyk pojmenovávat zároveň s tím aktivním užíváním jazyka. No a je samozřejmě i odlišné to nabývání jazykových dovedností. To nabývání jazykových dovedností je více
vědomé, zvláště tedy s vyšším věkem, pokud se nebavíme zrovna o, řekněme, předškolních dětech. A najednou nám tam hrají roli nějaká pravidla, nějaká gramatická pravidla, gramatický systém jazyka a podobně. A protože čeština je dost obtížný jazyk a konec konců i ne tak obtížných jazyků, se kvůli tedy lepšímu porozumění využívá principu vlastně pedagogické gramatiky. Tahle ta část většinou zajímá lektory úplně nejvíc, ale tahle ta část je obrovsky obšírná. To tady absolutně nemůžeme pojmout, ale pokud jste byli hozeni do vody a teď učíte cizince, tak určitě moc radím stránky Lídy Holé www.checkstepbystep.cz. Jsou to, já to můžu konec konců i prokliknout, kde se můžete dostat jednak k materiálům, které jsou, ale pokud si zakoupíte její učebnici, a opravdu to radím to třeba i pokud učíte menší děti, abyste viděli vlastně ten systém, na jakém vlastně je ta pedagogická gramatika pro cizince vystavěna. Takže pokud si zakoupíte tu učebnici vlastně pro studenty, tak potom, ne pardon, tady pro učitele, je tady, vidíte, sekce, zvolte učebnici, podle které učíte, tak já zvolím třeba tady tu Český krok za krokem 1, která je malinko obsáhlejší, delší než ta Čeština Express. A tady vidíte, buď to stáhnete zipově, anebo tady potom to máte dole v prokliku, jednak audionahrávky, slovníčky, učební plány například, plakáty a další. A co je velmi cenné, jsou manuály k lekcím. Já to jenom takhle rozkliknu, abyste to viděli. A vidíte, že tady je přesně dáno, co ta lekce zahrnuje, proč, co můžeme například od toho studenta očekávat a co ne, jak hodně třeba řekněme máme vykládat nějaký jev nebo dbát na jeho správnost a podobně. Máte tady konec konců pak i, pokud byste přímo učili podle té učebnice, prokliky na různé aktivity, ale ten hlavně tedy zmiňuji to kvůli tomu manuálu, kde vlastně a kvůli té učebnici, kde vlastně vidíte přesně ten postup, vidíte, jak se vysvětluje česká gramatika a je to opravdu velmi nápomocné. Pojďme se tady podívat na základní principy, co děláme s těmi pedagogickými nebo s těmi gramatickými pravidly, tak abychom usnadnili těm studentům orientaci v těch pravidlech. Tak jednak jim ty jevy členíme. Oni se je učí postupně. Já z toho tady takhle malinko vylítnu, protože mám připravené ukázky. Tak a je to... Tak je to tady. To znamená, oni mají například tři prezentní třídy, popřípadě čtyři, podle toho, který je to autor, která je to učebnice. A nejdříve se třeba naučí jednu hodinu nebo dvě, podle toho, jakou máme časovou dotaci, slovesa na at, potom slovesa na it nebo et a teprve potom slovesa ovat. Tady je tady ukázka té ruské varianty. Jo, takže vlastně nezahrneme je úplně hned všechny slovesy, ale nejdříve je necháme projít si jeden ten konjugační typ, potom další a potom zase další. Tak. Dalším způsobem je simplifikace. Zase můžete být třeba překvapeni v těch učebnicích, jako takhle to přece není. Ale jedno z prvních, co tam můžete vidět, je, že například množné číslo osobních zájmen třetí osoba se jaksi unifikuje, v podstatě to dělají i Češi v tom hovorovém projevu, a místo oni, oni, ona se používá oni. Já k tomu ještě budu mít jednu poznámku, ale takhle se to prostě děje. A třetí způsob, velmi frekventovaný, zvláště v problematice tedy češtiny jako druhého jazyka, je lexikalizace, je to jakoby nějaké zakonzervování výrazu, který potřebujeme, ve tvaru, který potřebujeme, aniž vlastně ten student byl schopen ho sám vytvořit za pomoci tedy gramatických pravidel. Takže se to takzvaně prostě nabifluje. To znamená, my potřebujeme celkem brzo, aby se student dokázal objednat jídlo, reagovat tedy na nějakou situaci v restauraci, na otázku číšníka. Takže potřebujeme, aby rozuměl tedy té otázce, co si dáte,
a byl schopen třeba odpovědět, dám si a podobně. A je to tady takhle v úvozovkách jako zakonzervováno. On vůbec vlastně, co většinou znají, ale když budu přehánět, tak on vlastně si nerozkládá na ty jednotky tu repliku. Není schopen, to jsem tady právě takhle schválně škrtla, kdyby na něj číšník vybafnul takové to familiární, tak co pak si dáme, dokonce tam to co pak a tak dále. Tak bude samozřejmě úplně z toho překvapený a bude si říkat, je, co pak to je, já jsem se naučil, co si dáte a teď tady najednou něco jiného. Takže je to prostě něco, co zakonzervujeme, aniž by to vlastně byl nějaký jako idiom a podobně. Ale pro tuto chvíli to potřebujeme, protože my tady máme sloveso, které je perfektivní a perfektivní slovesa rozhodně nejsou tedy na začátku, ještě vlastně ve futuru, na začátku češtiny pro cizince. Tak, pojďme tedy se teď podívat na ten rozdíl, co to je, nebo jaký je rozdíl mezi češtinou jako cizím jazykem a češtinou jako druhým jazykem, protože asi už znáte ten pojem, víte, že různé kurzy třeba jsou nazývány, jak učit češtinu jako druhý jazyk a podobně. A jaký je tedy rozdíl mezi cizím a druhým jazykem? Mám tady takovou srovnávací tabulku pro vás a u toho jazyka cizího tam je pomalé komfortní tempo. My nejsme nějak nuceni většinou ho používat, učíme se ho s nějakým, řekněme, předstihem, než se ocitneme v nějaké té komunikační situaci, v nějakém tom prostředí cizojazyčném. To znamená, můžeme si dovolit, řekla bych spíš třeba adekvátní tempo, takové prostě, které ten student potřebuje. U jazyka jako druhého tenhle ten komfort nemáme. Tam ti studenti jsou vlastně hozeni do toho prostředí, hozeni do vody. Je to pro ně cizí jazyk, který vůbec neznají, ale musí ho najednou okamžitě používat a okamžitě ho musí začít používat na velmi vysoké úrovni v podstatě. Takže tam si nemůžeme dovolit nějaké pomalé tempo a dvakrát za týden hodinu někde online a mezi tím nic a tak dále. To znamená, to je obrovský rozdíl, obrovská vlastně zátěž, nálož. Samozřejmě je to potom ve výsledku také jako efektivnější, to bez zesporu. U jazyka cizího, to jste vlastně viděli v těch, teď co jsem říkala, v té parcelaci, tam je opravdu dodržována důsledná posloupnost těch gramatických jevů a pokud ji porušujeme, tak ji buď porušujeme, protože klient tedy chce, student chce, potřebuje, chce znát nějaký jev třeba dříve, pokud to tedy lze, nenavazuje to na něco jiného, a nebo to porušujeme právě díky té lexikalizaci, tomu zakonzervování, ale to jsou prostě minima, to znamená jednotky vlastně nějakých výrazů. Zase, u jazyka druhého si tohleto úplně nemůžeme dovolit, protože tam to prostředí, ve kterém se ten student pohybuje, to se ho neptá na to, jako kde jsi, v jaké lekci, jak na tebe mám mluvit. A prostě Češi mluví tak, jak mluví a čekají, že tedy takzvaně se chytne ten cizinec. To znamená, ze začátku tam je obrovská míra lexikalizace, protože se prostě potřebuje ten student vyrovnat se spoustou jevů, které nečekají, a je tam tedy velké jakoby biflování, když to řeknu laicky. Potom je otázka simplifikace. Tam je to trošičku vlastně obráceně. U té simplifikace jste právě viděli to oni, oni, ona. A volíme tedy pro cizince ze začátku unifikované oni. U té simplifikace při výuce jazyka jako druhého je otazník. Protože my se musíme ptát, zda ta simplifikace jednak tedy je potřeba, protože jedeme prostě opravdu obrovským tempem, ten student je víc vystaven tomu jazyku, a jednak jestli to není kontraproduktivní v tom smyslu, že u toho jazyka jako cizího, jak jedeme pomalým tempem, možná ani nemáme třeba jako student ambice, kam tedy čeho dosáhnout a říkáme se, bude nás to bavit, nebude nás to bavit a tak dále a tak dále. Kdežto tady prostě není na výběr, tady není volby. To znamená, ještě když si vezmeme, že třeba ty studenty potom čekají nějaké přijímací zkoušky nebo maturita v češtině a tak dále,
tak musíme zvážit, jestli zrovna ten jev, který jsem ukazovala, jestli takhle simplifikovat, zvlášť pro Slovany, pro které to není úplně vlastně nepřirozené, ta rodová diferenciace, a jestli tady spíše neporušit třeba ty učebnice češtiny pro cizince a vlastně rovnou je seznámit s tím jevem. Takže tady vlastně je to takové, musíme zvažovat, co ne, co ano, protože ty učebnice češtiny pro cizince jsou většinou unifikované ve smyslu, neberou jakoby ohled na to, jestli to je pro Slovany, neslovany, a snaží se být co nejvíce univerzální. Další, co musíme zvážit, je použití nějaké terminologie. V těch učebnicích češtiny pro cizince se využívá jednak tedy mezinárodní terminologie, řekněme z latiny, případně nějaké vlastně anglicizmy, které ale většinou stejně pocházejí z latiny. A zase otázka je, jestli to neporušit nebo rovnou k tomu nepřidat vlastně českou terminologii, což u cizince klasického, u toho jazyka jako cizího, nedává vůbec smysl, ten to prostě nikdy nebude potřebovat. Tam prostě můžeme operovat termíny jako subjekt, objekt, nominativ, konjugace, verba a tak dále. Kdežto u těch dětí tam všechny vlastně ty učebnice budou pracovat s pojmy jako převeďte do jednotného čísla a podobně a podobně. Takže zase tady musíme zvážit, jestli neporušíme třeba tu práci trošičku té učebnice, pokud respektuje tohletu mezinárodní terminologii, a jestli to nenahradíme, nebo to alespoň třeba řekněme, jako my nedablujeme a neřekneme singulár, a taky si pamatuji, že to je jednotné číslo, protože tím ho logicky připravujeme na to, co bude výdat v těch českých učebních materiálech. No a poslední nějaké hlavní kritérium nebo hlavní rozdíl je slovní zásoba. U češtiny jako jazyka cizího, zase pokud klient nechce, pokud klient nepotřebuje, tak v podstatě postupujeme plus minus podle učebnice. Nějak výrazně nevybočujeme ani kvantitativně, ani kvalitativně, takže maximálně přidáme, když bereme ovoce, zeleninu, a to ovoce, které on má rád nebo má na něj alergie, prostě potřebuje ho znát, tak mu ho doplníme, ale vlastně jinak ani není moc důvod. Kdežto u jazyka jako druhého, tam najednou ta potřeba toho, té slovní zásoby, to je prostě kvantum, obrovské kvantum. A tím pádem my musíme nabalovat jednak tu slovní zásobu, jak si navýšit kvantitativně, ale i kvalitativně, to znamená, který typ, vlastně které téma. Když to řeknu na příkladu, tak nějaké třeba školní potřeby jako pero a podobně, to je, řekněme, na začátku nějaké každé učebnice, protože s tím tedy student nějak pracuje, ale už tam určitě nebude nějaký trojuhelník, kružítko, to není úplně zrovna běžné vybavení k jazykové výuce. Ale ti studenti, kteří tedy začali chodit do české školy, ti potřebují i tyhle ty pomůcky. Nebo nějaké rozlišování, řekněme, živočichů, obecně vůbec zvířata, kromě nějakých domácích mazlíčků, jako pes a kočka, jako součást rodiny, tak jsou někdy až v těch dalších lekcích, rozhodně nejsou na začátku, rozhodně nejsou na A1, ale náš student, který se účastní tedy výuky biologie, potřebuje najednou znát nejenom zvířata, ale třeba i nějaké druhy a podobně, a výrazy jako bíložravec a tak dále a tak dále. To znamená, my musíme vlastně suplovat tu potřebu a to, co neobsahuje normální učebnice jazyka jako cizího, a musíme tedy doplňovat vlastně sylaby, ten obsah podle potřeb toho studenta. A mám tu ještě poznámku, neměli bychom zapomínat od toho jazyka jako druhého na to, že existuje reálná pravděpodobnost, ať už větší nebo menší odlišnosti vlastně toho školního prostředí. Ať už se jedná o nějaké takové hlouposti, jako zda se přezouváme a kde si věšíme bundy a tak dále, přes ale třeba to, jaké jsou povinnosti
například tedy teď na Ukrajině, jsou domácí úkoly povinné, podepisuje je, musí je podepisovat maminka, je třeba zvykem, že se jich účastní celá rodina nebo důsledně jenom ten student sám a tak dále a tak dále. Prostě ty zvyky toho školního prostředí musíme zvážit, jestli tam je třeba stejná vlastně úroveň znalostí, jestli se s třeba s cizím jazykem nezačíná o rok dříve, o rok později a tak dále. To znamená, jestli ty vstupní znalosti jsou vlastně kompatibilní a také, jaká je obecná vlastně jazyková gramotnost těch studentů. U Ukrajinců tam asi nebude úplně, tam nebývá jako problém, ale když byste měli cizince z některých jiných zemí, tak tam se třeba učí ten jazyk daleko později, to znamená, ta jazyková gramotnost je tam menší, minimálně ta zkušenost s nějakým cizím jazykem. V oblasti třeba jejich jazyka to může být úplně jinak, například anglosaská kultura je spíš vystavena na nějakých esejích, samostatném vyjadřování a podobně, ale taková ta gramatika, jak my ji tak trošku lijeme do těch studentů, tak to už méně, takže tam třeba budou tápat, jo, subjekt, objekt, možná jsme o tom kdysi mluvili, ale už jako nevím a tak dále. U japonských studentů třeba tam strašně dlouho trvá vlastně, než se naučí abecedu, takže tam je jako posunut trošku potom nějaký ten aktivní užívání toho jazyka. Takže ty odlišnosti mohou být různé. Řekla jsem, že doplňujeme ten klasický, řekněme, obsah učebnic o potřeby žáka s tím odlišným mateřským jazykem. Které potřeby to jsou a jak jsou tedy jazykově realizovány, to znamená, co my bychom je měli naučit. Takže určitě ten student se shodneme, že potřebuje ovládat nějaké základní zdvořilostní fráze, potřebuje poděkovat, potřebuje pozdravit, rozloučit se, požádat a podobně. Takže jako první učíme základní zdvořilostní fráze. Tohle není pořadí jako první, druhý, ale tohle je celý ten balíček toho prvního, co se ten student učí. Ten student se potřebuje orientovat v prostoru školy, v prostoru města a podobně. To znamená, je tam určitě pojmenování těch míst a případně nějaké základní fráze spojené, kde je a tak dále, případně jak se dostanu a podobně. Potřebuje rozumět pokynům. To je velmi důležité ve škole a čím jaksi výš je ten student, tím ty pokyny jsou, řekněme, detailnější, složitější, řekněme, v první třídě nám stačí namaluj a tak dále, ale pak už to bude takové to převeď, posuďte a podobně, takže to je jako velmi obtížné, ale samozřejmě ze začátku je potřeba, aby znal ty nejfrekventovanější instrukce typu napiš, opiš, poslouchej, vybarvi případně a tak dále. Jo, takže tyhle ty základní a k tomu potom se tedy přibírají ty další instrukce. Potřebuje rozumět, co znamenají předměty, a to znamená i pojmenovat je, které se vyskytují bezprostředně kolem něj. Doma to řekněme je prostředí tedy to ukrajinské, ale ve škole je to prostředí tedy české. To znamená, tam někdo ho bude odkazovat, přines něco, polož něco, on se bude potřebovat zeptat, kde můžu najít tohle, kde si můžu vzít tohle. To znamená předměty, které ho obklopují. Minule jsme si říkali, že můžete využít tu lístečkovou metodu a že spolužáci můžou oblepit různé objekty těmi lístečky, takže to je třeba jedna z těch metod, která se používá, aby si ten student nebo žák co nejdříve zapamatoval předměty, kterými se obklopuje v tom školním prostředí. No a nesmíme také zapomínat na nějaké na uspokojování vlastně základních životních potřeb. To znamená, pokud je, aby je mohl uspokojit, tak se potřebuje vyjádřit. To znamená, aby třeba si řekl, že potřebuje na toaletu, že mu je špatně, že ho něco bolí, že si potřebuje zavolat, že potřebuje kontaktovat rodiče, že potřebuje pomoc prostě obecně a podobně, a že má hlad, že má žízeň. Znamená tyhle ty nejdůležitější potřeby a minule jsme si zmiňovali
té problematiky vlastně mateřských škol, že tam patří do toho vlastně i rozumět těm projevům toho dítěte, že se třeba drží za bříško, když chce čůrat a podobně a podobně. Tak tady u těch větších samozřejmě už je to oblast jako jazyková, aby tedy dokázal se vyjádřit s tím, že třeba potřebuje odejít na toaletu a podobně. No a samozřejmě objevuju to vlastně neustále tuhletu otázku. Máme začít tedy, když naši Ukrajinci neovládají latinku, máme začít s latinkou nejdřív? Ano, ano. Začněte tam opravdu, pokud to není malé dítě, jsme teď tady v tom, dneska máme zaměřeno na druhý stupeň základní školy a výš, tak určitě okamžitě začít s latinkou, protože ten student potřebuje číst, potřebuje si zapisovat a tak dále. Takže neříkám, že první hodina třeba první dvě, musí být zásadně, ale jako čekat třeba měsíc nebo do dalšího školního roku od září. Ne, ne, nemá to smysl, opravdu začněte tou latinkou a případně spilováním nějaké výslovnosti, pokud by byla nějak hodně, hodně špatná, ale u těch Ukrajinců se to zase tolik neprojevuje. Tak, a teď už finišuju. Lucko, připrav se pomalu. Jenom nějaké tipy vlastně k té výuce nebo k nějaké metodice nebo spíš k přístupu, bych tak řekla, protože to není jenom metodika, metoda, didaktika a podobně, je to vlastně zahrnuta i psychologie. My jsme si říkali, co zvládne dítě nebo žák na těch nejnižších věkových úrovních. Teď jsme na úrovni, kde je nám to asi jako učitelům bližší, kde už ta kognitivní schopnost na poli abstrakce je vyšší a u toho druhého stupně to tady opravdu jakoby začíná být takové, že už tam můžeme operovat s nějakými pravidly a opravdu od nějaké, řekněme, určité míry abstrakce až tedy na té střední škole po abstrakci tam s tím můžeme počítat. To znamená, opravdu ta pravidla můžeme opírat o to třeba vysvětlování, o to, že pochopí třeba, co to je vid i neslován, i když pomalu a tak dále a tak dále. Opět rada, říkala jsem to v tom minulém semináři také a platí to i u těch starších, zvláště ten druhý stupeň, ten třetí už není tak omezený. Pokud zvažujeme vlastně míru abstrakce u cizinců, to znamená, které pravidlo jako pochopí, s čím na něm už jako může, co je asi schopen pochopit. Podívejme se, co se učí české děti, znamená rodilý mluvčí, v češtině. Kdy se třeba učí problematiku, já nevím, způsobu, určit způsob slovesný a podobně. A to je teda maximální vlastně hladina. Jsme u cizinců, neovládají tu češtinu aktivně, takže ještě spíše malinko snížit ty požadavky, ale to minimálně to max, tu horní, jaksi přes co už nejít, máme, když se to srovnáme s těmi rodilými mluvčími, co se učí oni v češtině a o češtině. Musím zmínit, i když se to zdá jako takové, no tak to je přece jako jasné, ale prostě hraje to velkou roli u těch jako pubertálních a adolescentních studentů na tom druhém stupni. Tady už začíná obrovský ostych a tím pádem i to jazykové sebevědomí nebo i celkové sebevědomí, ale právě to souvisí i s tím jazykovým sebevědomím, se tam pěstuje prostě pomaleji. Takže i třeba, když ten student je v nějakém třeba tom doučovacím kurzu, jako třeba u Lucky, a Lucka by říkala, je mu to tak jde, to je úplně bezva. Jenže u Lucky jsou dva studenti třeba a nejsou tam ostatní, nejsou tam Češi, kteří by ho sledovali, jak mluví, a najednou prostě on úplně vyhoří, jo, v těch hodinách. Může to velmi souviset prostě s tímhletím. Jo, je tam, vy to znáte lépe než já, že ten druhý stupeň je v tomhletom takový problematický, dost se už jako stydí, potřebují být někdo a tak dále a tak dále. U těch dětí, to tak pojmenuju, tak jsme si říkali, že tam vlastně můžeme využít různé hry a tak dále a tak dále. Ale na tom druhém stupni a výš, tam už opravdu je důležitá motivace a ta motivace je ale v rámci jako nějaké hlavně účelnosti. Že jestliže prostě ten cizinec bude mít pocit, že tohle to nepotřebuje, ať už třeba do budoucnosti nebo pro nějaký
bohužel i třeba negativní motivace, motivace, test a tak dále, tak se nám na to prostě vykašle. Takže zase, co třeba zařazovat za témata, s čím, se kterou třeba slovní zásobou něco propojit, no s takovou, která je buď tedy zajímá, anebo která je pro mě užitečná. Takže když řeknu právě třeba ty pomůcky, tak to je úplně jasné, že on je potřebuje, jemu to je taky jasné a tím pádem se je naučí, nebo je tam větší šance takhle, že se je naučí. A co je také důležité u téhleté vlastně věkové skupiny, možnost nějakým způsobem spolupracovat na těch plánech, co se třeba chce naučit, dát třeba na výběr ze dvou témat, na výběr třeba test dnes nebo zítra a tak dále, aby měli vlastně možnost rozhodovat o tom osudu, o tom plánu a tak dále. Z takových těch praktických jako vyloženě věcí, tak tam hrozně moc doporučuji aplikace, zvlášť právě pro tuhletu cílovou skupinu nebo spíš věkovou skupinu. O těch jsme si povídali minule a já bych ještě vám ukázala jenom dva takové hodně, bych řekla, užitečné a zajímavé materiály, a to je žákovský slovník a jeho tvorba a portfolio. Pokud budete chtít, tak my to potom vložíme do pod to video ke stažení a já vám ukážu, jak to vypadá. Jak to může vypadat, takhle tohle, to, co používám, co jsem si kdysi vytvořila já a na jakém principu to je. Máte tam i ukázky. Ten slovník bude samozřejmě bohatší, takže je dobré ho založit třeba do nějakého jakoby šanonu nebo do nějakých desek, kde se ty papíry tady budou nabírat. Tady máte takový ten úvodní stránku, tohle je ta dětská varianta tedy. A tady máme buď jenom takhle obyčejně vlastně překladově, nebo s prostorem tady mám pro obrázky, protože u těch menších dětí jsou prostě obrázky takové, oni je mají rádi, jsou hodně důležité, oni jsou důležité teda vždycky nějaký jakoby obrazový doprovod, ale u těch dětí můžou si tam i domalovat, můžeme nalepit to, co třeba jsme jim připravili a tak dále a tak dále. A potom tedy pro ty starší děti, řekněme druhá polovina prvního stupně, tam už spíš je žádoucí, aby to šlo do vět, to znamená, tady je prostor pro nějakou větu a tady máte, jak to tedy může vypadat. Takže tady je to takhle, vlastně tam úplně bez toho překladu, tedy nějakého slovíčka, ten překlad je tedy formou toho obrázku a tady je tedy nějaký text a vidíte, že tady je vlastně ta signalizace toho rodu pomocí barev. Tak, takže to je ten slovník pro děti. Pak mám úplně prostě obyčejný ve Wordu slovník vlastně buď pro mladší děti, zase tady máte, že slovo, obrázek, případně překlad, kdy si to dítě ještě potom dohledá ten překlad ve slovníku nebo v překladači. A zase, co je důležité, aby tam byla věta. A ty věty by vždycky měly být prostě spojeny s tím studentem. Jo, neměli bychom prostě dávat nějaké umělé překladové věty. To znamená, vlastně každý student bude mít tuhletu část úplně jinou. Když si budou obrázky malovat sami, tak i tuhletu. Ale minimálně tuhletu část budou mít jinou, protože někdo nejí rohlík ráno, někdo ráno nejí rohlík a šunku, ale nejí třeba vůbec, nebo jí jenom, já nevím, cornflakesy a tak dále. Je důležité, aby ty věty byly o tom studentovi, protože to je jednak velmi motivační, to chce vlastně, on se chce potom vyjádřit o sobě, a jednak je velká pravděpodobnost, že on to opravdu použije, protože o sobě tedy mluvíme, nebo mluví, nemusí to být bezprostředně o sobě, ale třeba o naší škole, o naší rodině a podobně a podobně. Takže vidíte tady, protože já mám psa, tak mě logicky napadlo, mám psa, ale když nemá, tak třeba nemám psa. Někdo se třeba bojí psů, tak tam bude mít bojím se psů, bude to mít lexikalizované, protože třeba ještě nezná druhý pád a tak dále, ale pro něj to bude důležitá věta, protože někde třeba potká někoho a bude potřeba, aby se vyjádřil bojím se psu, jo, jakože si ho nechce hladit, že nechce k němu jít a tak dále. To znamená, musí to být opravdu individualizované. A tady vidíte, že pro starší děti tam už se vypouští třeba úplně ta obrazová stránka, ale zase se to nahrazuje více, řekněme, nějakým jako kognitivním přístupem. To znamená, je tady prostor místo těch obrázků pro poznámky třeba nějakého gramatického charakteru a podobně.
Jo, takže tady vidíte, že si třeba student jako poznamená, že to je maskulínum, že to je teda mužský rok životný, že pozor, tam někde jako hapruje, jednou tam je, jednou tam není, dal si ho ke vzoru pán, k tomu českému vzoru. Tělocvičná je taková bezproblémová, tak tady toho moc není, jenom že vzor žena. A jíst, jelikož je to pro ně nepravidelné sloveso, tak vidíte, že si napsal skupinu, že to je druhá skupina, že to je nepravidelné, je to vzor pro ně, vzor mluvit. Napsal si, že to je nedokonavé, protože to je důležité pro ně, napsal si i dokonavou variantu třeba, a protože je to nepravidelné nejen v prezentu, ale i v préteritu, tak si napsal třeba i formu toho minulého času. Jo? Takže takhle vlastně může vypadat ten slovník. A pak tu máme jazykové portfolio. V tom slovníku se prostě jako vrší vlastně slovní zásoba, zase je tam jako nejvíc nezbytná, nemůžeme, jak jsem říkala, té slovní zásobě obrovské kvantum, takže tohle jsou vlastně, řekněme, jakoby nejdůležitější slova, která opravdu potřebuje znát a může si to právě vytvářet ten student i to portfolio v různých hodinách, takže má vlastně nějakou samostatnou práci, samostatný program a tak dále. Já vám ukážu ještě to jazykové portfolio. Tohle to je dětská varianta, aby to bylo prostě pro ně takové trošku jako graficky zajímavé, ale jinak vlastně obě dvě jsou v podstatě obsahově stejné i pro ty dospělejší děti. Tady je prostor pro nějaké třeba téma a podobně. Já vám vlastně ukážu tu vyplněnou variantu, co je na tom důležité. Takže tady si dítě dalo ještě nějaké obrázky a tak dále, takže to je taky důležité, protože když potom třeba listuje tím portfoliem a hned úplně si zvířata zapomene, tak vidí prostě okamžitě to téma díky těm obrázkům. Důležité je, aby první bylo vlastně, co umí říct z té komunikační situace. Takže tady vidíte, že to je vlastně extrakt z nějakého přírodopisu, přírodovědy, a že umí pojem, umí říct tady nějaký typ, že koza je domácí zvíře a podobně. Že se tedy procvičovalo, co z čeho máme, že se od slepice, vejce a tak dále, a je to zjednodušeno, takže kráva dává mléko a analogicky vlastně další oslepice dává vajíčka a podobně. No a cvičila se evidentně i mláďata, takže zase nějak velmi jednoduše. Mládě ovce je jehně. Jo, takže to je důležité, to jsou nějaké nejdůležitější vlastně repliky, repliky, které on z té komunikační situace si přineslo. Kdyby to bylo, řekněme, téma restaurace, tak by tam bylo právě to, co si dáte, dám si, že umí odpovědět a že umí, pak by tam bylo třeba ještě zaplatím kartou. Jo, něco prostě, co aby vlastně byl schopen tady na to téma nebo v té komunikační situaci obstát. No a tady je prostor pro nová slova. Ta nová slova zase nemůže se tam vejít milion věcí, patří spíše do slovníku a v tom portfoliu by mělo být něco jako úplně nej. Takže tohle to je něco, čím se třeba, řekněme, může pochlubit. Jo? Umím nová slova a teď ho necháme, aby si vlastně vzpomněl na ta nová slova. Vidíte, že to třeba zase může být jako pomoc napsáno barevně podle rodů. No a je tady ale i prostor pro to, co úplně tomu žákovi nejde a co teda, na co by si třeba měl dát pozor, co by si měl víc opakovat a tak. Takže vidíte, že tady prostě kůň je trochu problematický z pohledu toho, co je samec a co ne. Podobně vlastně prase a králík tedy kvůli té ramlici, pokud to chcete po těch studentech chce, jakože někdo to chce a nepřijímá králici jako variantu, tak si tady vlastně ten student jako zapsal, že to jsou vlastně problematická zvířata, která se mu nějak pletou nebo si je nemůže zapamatovat a podobně. Takže zase, když potom, takže to portfolio si představíme jako takový tahák, jako když by měl psát z téhleté problematiky test ten student, tak co by si do toho taháku vlastně napsal. Asi bys tam nenapsal to, co ovládá, to je opravdu spíš pro takové to sebevědomí, ale určitě by si napsal tu první část a napsal by si to, co mu nejde. No a takhle vlastně už jenom rychle projdeme, vypadá to portfolio, je takové méně prostě více takové dospělácké, bych řekla. Tak a vidíte, že se skládá vlastně úplně ze stejných částí. Tady máte vzor, jak třeba vypadá na jídle a pití, že si tam může třeba domalovat, zase někdo jako rád maluje.
A tady je zrovna to jídlo, o kterém jsem mluvila, je tady konverzace o tom, jako co si dát k jídlu, co má člověk rád. Vidíte, že tady je prostě jenom ráda, mám ráda, takže tohle je evidentně portfolio nějaké holčiny a případně se tam samozřejmě může dát takovou to lomeno rád, ráda, ale ona je žena, je to jeho portfolio, nebo její teda v tomto případě, tím pádem tam má opravdu tu variantu s tím, s tou ženskou tedy formou. Co nejíš, evidentně nemá ráda brokolici, mají tady tedy i namalovanou a je teda schopná vyjádřit někde na návštěvě nebo ve školní jídelně, že jako nejí brokolici, nemá ráda brokolici. Jo, tak tady máme zase ta nová slova u těch dětí jako vyššího věku, tak tam už můžou být nejenom třeba takhle vyjmenovaná, nebo můžou být třeba s překladem, nebo mohou být nějak kategorizovaná, takže pití a teď voda, čaj, zelenina a teď vyjmenovat a tak dále, takže nemusí být to jenom nějaký takový přehled. No a vidíte zase nějaká problematická slova, ať už prostě, že mu nejde, tohle je výslovnost, třeba tahle ta slova nejdou cizincům často vyslovit, takže tady prostě on si učí, jak tu zmrzlinu nějak zvládnout. Tady je problém s tou změnou vlastně uprostřed toho slova, takže že není se sůlí, ale solí. Tady se máme to vkladné, takže to si tady taky napsal ten student. A taky taková, jakoby, řekněme, pro ně z jejich pohledu v podstatě nepravidelná tvoření adjektiv, takže že není, nebo existuje jablkový, ale spíše říkáme jablečný, rajče, že je také rajčatový, anebo rajský protlak, takže to si tady taky dal jako něco extra, na co si ten student musí dát pozor. Takže to je, tohle je velmi efektivní způsob, jak jednak pracovat s tím jazykem a jednak jak třeba využít vlastně čas k toho studenta, kdy takzvaně nevíme, co s tím, je teďka práce, kterou opravdu máme třeba pro české děti a nevíme, jak toho cizince do toho zapojit, nebo to opravdu nejde, zvlášť třeba v hodinách češtiny, protože učit se o jazyku, který neznáme, je dost nesmysl v podstatě. Takže máme práci, kterou mu můžeme vlastně zadat, aby si vytvářel tyhle ty plány, zakládal a má se z čeho učit, má s čím pracovat. A ten slovník a portfolio je užitečný i proto, že my jako pedagogové můžeme vlastně to portfolio předem vlastně plánovat, můžeme vytvářet podle toho nějaký jazykový plán a poté také můžeme vlastně podle toho docela dobře hodnotit. Tam vlastně vidíme, co ten student měl zvládnout. Vidí to i jiný učitel, třeba učitel právě té přírodovědy, který s tím cizincem úplně nepracuje vyloženě nějak jazykově, ale třeba vidí, co je asi zhruba schopen tedy o těch zvířatech říci, na jaké úrovni je. Takže je to pomoc nejenom pro toho studenta, ale i pro nás. Tady jenom ještě ke zdrojům. Pro ten druhý stupeň určitě bych doporučovala tu učebnici od Mety Levá zadní i s tou aplikací, případně pokud ještě není naskladněná, vím, že byla vyprodána, tak tady máte docela hezké dva výukové materiály, které jsou ke stažení, zase tam bude fungovat ten proklik, až zveřejníme tu prezentaci. No a pro středoškoláky, tam už bych opravdu spíš šla do učebnic právě té Lidyholé z těch stránek www.checkstepbystep.cz a buď tedy tu takovou jakoby rychlejší variantu Czech Express, anebo takovou pomalejší, bohatší česky krok za krokem, jednička a potom existuje dvojka. Takže to jsou takové, jako řekněme, osvědčené materiály, kterými jako asi neuděláte chybu. No a pak už, protože teď už předám slovo Lucce a potom se s vámi už jenom rozloučím, tak vidíte, že vlastně je to opravdu, tak jak jsme avizovali, SOS, rychlokurs, aby pro ty tedy, kdo jste do toho takzvaně spadli, nikdy jste cizince neučili, nikdy jste cizinci nepracovali a najednou je tam máte jich nemálo. Takže abyste se dokázali nějak rychle zorientovat v tom prostoru. Ale pokud se chcete zorientovat více systematičtě, chcete nabrat více zkušeností, více materiálu a podobně, tak vás zveme na
kurz výuky češtiny pro žáky cizince. My ho pravidelně pořádáme v podzimním termínu, kdy probíhá po dobu šesti pátečních odpolední a bude tento rok, tento rok, to znamená příští školní rok, bude vypsán také, ale protože situace je taková, jaká je, tak jsme ho ještě koncentrovali do jednoho týdne, oba dva jsou vždycky 36 výukových hodin a budeme ho, bude probíhat v rámci Mezinárodní letní jazykové školy, která vždycky tady probíhá u nás na univerzitě a to hned v tom prvním týdnu, to znamená od 11. do 15. července. Budete mít možnost i náslechové praxe a pokud by to zaujalo mimo plzeňské, tak je možné si zaplatit ubytování na kolejích. Stravování potom je možné zajistit vlastně přímým nákupem v místní menze. Teďka pracujeme na spuštění přihlášek, takže během, řekněme, týdne bude zveřejněno všechno, včetně tedy možnosti se přihlášení a pokud budete mít nějaké otázky, tak se můžete ohledně toho kurzu nebo kterékoliv jiné, tak samozřejmě se můžete na mě obrátit. Tak, teď vstupujeme do vlastně té třetí třetiny a to je tedy, když máme žáka cizince v nějakém předmětu, tak co s ním? Co s ním? Není to tady ta čeština někde vedle, kde se učí česky systematicky? A co s ním tady můžeme dělat? A v tom nám poradí Lucka Sichingerová. Lucko, prosím, předávám slovo. A mám si pozdílet sama to? Jo, já přestanu sdílet určitě, protože se ti s tím asi bude líp pracovat, ne? Když to budeš sdílet sama. Asi, doufám. Vidíme. Jo. Akorát tady mi to píše. Pardon, já tohle zruším. To asi nevadí, že jo? Tak já to dám takhle od začátku. Možná ten křížek vlevo a to ti bude fungovat, ne? Jenomže já mám vlevo sebe. Jo, takhle. Se jde šoupnu. Kameru. A to jo. Asi nevadí. Dobrý. Tak, ještě to zkusím dát takhle od začátku. Tak. Já jsem chtěla říct, že to portfolio je opravdu úžasné. My taky používáme ve škole portfolio, ale nemáme je zdaleka takhle vymakaná. Používáme je prostě jako na vkládání různé slovní zásoby pracovních listů, postupně aktualizujeme, něco vydáme, co už je jako naučeno, co ne, tak zase tam vkládáme zpátky a je to takový pohyblivý desky to jsou. Ale tohle se mi hodně líbilo. Bude to ke stažení, Luci. Možná já se jenom omlouvám, že vás do toho skáču. My teď tu prezentaci nevidíme na celou obrazovku. Vy jste možná dala jenom, že sdílíte to okno. A jakmile ji dáte na celou obrazovku, tak ono se to v podstatě nám neukazuje. Tak když uděláte nové sdílení, nahoře by měl být panel, dáte stop share a dáte share screen. Ano. A dáte celou tu obrazovku. Hned to první, co vám tam jakoby to, a dáte share. Tak a teď, když to pustíte, tak by to mělo být v pořádku, protože ono by se nám to zaseklo na tom prvním slajdu. Jo, perfektní, perfektní. Děkujeme. A teď to už jde posunout. Jo. Teď už to funguje. Tak jo, tak začneme, nebudeme to zdržovat. Tady to, co vám budu říkat, tak je vlastně hodně z praxe. Je to, co jsme vybudovali během posledních asi 7 let, protože naše škola se nikdy nebránila přijímání cizinců. Vždycky jsme jich měli minimálně 10-12%, takže všechno, co říkám, je i podle toho, i sami uvidíte, že si budete říkat. Budete si říkat, no ale to je pro pokročilé cizince a vy asi máte začátečníky. Ale u těch Ukrajinců tam vás čeká, že už budou v září, v říjnu pokročilí, protože oni opravdu se učí velice rychle. Tam jsem si říkala, že můžeme být rádi, že teda nejsme nikdo rád za to, co se stalo, ale když teda už, takže to jsou Ukrajinci a ne nějaký neslovaní, protože to by pro nás bylo mnohem víc práce a bylo by to těžší.
Takže je to vlastně vytvořený systém za posledních několik let. Něco vám bude připadat těžší, ale určitě to využijete už brzy. Jak tedy cizince učit? Tady vidíte před sebou několik různých principů, které jsou potom rozepsané nebo u obrázků vysvětlené později. Takže něco jenom tak přeskočím a u něčeho se zastavím a všechno ale vysvětlím. Předučování, to je podle mě úplně nejdůležitější a nejzásadnější věc, pokud učíte cizince ve všech předmětech. Já o tom vždycky mluvím už i u přípravy plánu pedagogické podpory a je to tam u cizinců specifikovaná jako jedna ze zásadních metod. Někdy se učitelé na to moc netváří, protože si představí, že mají mnoho práce navíc, ale jakmile si na to najedete, tak potom už vám to moc práce nezabere a naopak se vám ta vydaná energie vrátí mnohonásobně. A takže o co jde? Já to hnedka řeknu na příkladu. Když třeba máte vyučovat příští týden vodstvo, Češi si budou učit, jaké máme v České republice řeky, která se vlévá kde do jaké, nebo kde jaká pramení, nebo kde je největší jezero, rybník a podobně, tak dáte předem, nejlépe třeba týden předem cizinci, slovíčka k tomu. Pokud je to začátečník, tak stačí opravdu několik, třeba pět slovíček, klíčových slov, to znamená řeka, rybník, jezero, moře, vlévá se. I může tam být klidně i sloveso nebo nějaká fráze. Můžete klidně i ukázat text v učebnici, u těch nižších ročníků jsou ty texty zjednodušené, tak jenom ukázat třeba první odstavec, první dva odstavce, kde je jenom ten úvod. A nebo teďka díky lockdownu vzniklo na YouTube spoustu úžasných výukových videí, která netrvají dlouho, třeba 10 minut. A výhoda videí je, že si to děti můžou pustit několikrát, nebo když nerozumí, tak si to zastaví, vrátí a podobně. Takže i video můžete poslat předem. Ti Ukrajinci jsou specifičtí v tom, že oni jsou docela motivovaní. Neplatí to úplně teď u těch, co přišli vlastně násilně, dá se říci. Většinou dřív přicházeli a byli nějakým způsobem připravení. Nemyslím jazykově, ale byli už nastavení, že do České republiky půjdou, nějakou dobu měli čas si na to zvyknout. Teď to tak není, takže ta motivace není až tak vysoká, jako u těch, co přicházeli úplně ne z vlastní volby, protože to byla vždycky volba rodičů, ale připravený nějakým způsobem. Teď nejsou. Ale my máme teďka 12 Ukrajinců, kteří jsou uprchlí kvůli konfliktu a ta motivace nebyla hned, ale během prvního, druhého, třetího týdne nakonec naskočila u všech. Protože oni se chtějí domluvit s dětmi, oni to, co chtějí nejvíc, je zapadnout a najít si kamarády ve třídě, zvlášť pokud tam nemají krajany. Takže ta motivace vlastně vznikne. Takže proč o tom mluvím, protože si asi možná leckdo chytá za hlavu a říká si, jo, už je vidím, my jim dáme tohle všechno předem a oni se budou dopředu učit. No skutečně budou, ne všichni samozřejmě, ale většina ku podivu se učí, protože pak sedí v té hodině a zjistí, že už chytají ta klíčová slova, že už něčemu rozumí, zvlášť když učitel používá názorný výklad u tabule, u mapy, tak oni, když učitel říká, tady teče řeka Vltava, tak on už ví, že Vltava je řeka a už ví, co to je řeka. A něco z toho má. Samozřejmě ne všechno, ale nějakých 10-15% z toho výkladu z té hodiny pochytí. A navíc ta slova, která slyší a už je předtím měl, mohl se je učit, nebo si je aspoň několikrát přečetl, tak se mu tím výkladem ještě víc zafixují a zapamatuje si je. No a potom, když je pokročilejší, tak to přetučování je ještě efektivnější, protože už tam je nějaký ten jazykový základ. Pak další ta zásada je, a to si myslím, že je skoro stejně tak důležitá jako přetučování, ne-li víc, aby byl cizinec zaměstnán, a to v každé hodině. Když jsem já přišla na základku, tak tam byla taková praxe, že cizinci seděli v lavicích a jenom nasávali. V podstatě i ti, co něco uměli, i ti, co neuměli, tak se jim jako nevěnovalo, neměli nějakou péči zvláštní. A pan ředitel náš, který tehdy nastoupil do funkce, tak s tím se rozhodl, že něco budeme dělat.
proto také vstoupil do toho projektu, o kterém jsme mluvili na začátku, aby tam byl někdo, kdo bude mít čas ten systém vypracovat a nějak to zavést. Já vím, že tu funkci koordinátor vzdělávání cizinců by si teď zasloužila každá škola a doufám, že se to nějak přes prázdniny vyvrbí a minimálně dostane každá škola, která přijímá cizince a chce se o ně starat a chce je vzdělávat, tak dostane nějaké peníze, nějaké finanční prostředky, aby tam mohl platit toho lektora hodně dobře a zároveň ten lektor, aby měl možnost a čas a flexibilitu na to i nějakým způsobem koordinovat tohle, co teď slyšíte. To znamená spolupráci mezi učiteli, mezi učitelem asistentem, mezi učitelem a tím žákem a podobně. Protože to, aby byl zaměstnaný, tak potřebuje nějakou iniciativu od všech. Pokud máte ve třídě asistenta, tak a ten asistent nemá svěřené dítě, které ho potřebuje úplně na 100%, tak zaměstnejte asistenta. Pokud tam asistent není, tak hold sami. Ale uvidíte, že jsou věci, které zaberou hodně času, ale jsou i věci, které zaberou 2-3 minutky a zařídíte, aby žák měl v hodině co dělat. On totiž, když nemá co dělat, když jenom nasává, tak tu motivaci, kterou třeba má, tak ji ztratí. Zároveň si zvykne na to, že se po něm nic nechce a zleniví. Když po něm nebudete mít žádné očekávání, tak vlastně nebude nic dělat. A nebude ho to ve škole bavit a můžou se kvůli tomu vyskytnout i kázeňské problémy anebo nějaké jeho psychické problémy. Takže to, aby měl v každé hodině co dělat, i když vůbec ničemu nerozumí, je zásadní. O vedení portfolia a slovníku mluvila Dita, tak to můžu přeskočit. A co se týče pracovních listů, vytváření pracovních listů, tak se můžou vytvářet jenom individuálně pro něj, ale klidně i pro celou třídu, tak aby jste právě s tím měli mnohem méně práce, ale zároveň, aby mohla celá třída pracovat. A to si právě ukážeme prakticky za chvilku. Využívat technologie, říkala Dita, aplikace, já to ještě řeknu, jak to děláme ve škole. Například, když máte k dispozici tablety, nebo můžete nechat mobil, pokud je připojení datové nebo síťové, anebo když máte čas, nebo nepotřebujete v hodině zrovna dělat na počítači, nepotřebujete interaktivní tabuly a děláte třeba nějaký jiný způsob výkladu s dětmi nebo děti mají samostatnou práci a vy je obcházíte, tak můžete cizince nebo i dva posadit k počítači, najít jim tam různé e-learningy, různá procvičování, je jich teď celá řada, odkazy uvidíte. Nebo si mohou jenom třeba vypisovat slovíčka do toho svého slovníku, pracovat na portfolii nebo na tom úžasném slovníku, co ukazovala Dita, najít si pomocí překladače význam slova ve svém jazyce, obrázek, pokud nechtějí používat překladač a pracovat se slovníkem. Tak co se týče známých metod pro vás jako pro profesionály, všichni znáte skupinové aktivity a názornost, ta je zásadní, tak jak je využívat, to si taky řekneme za chvilku. I to vysoké očekávání, o tom jsem vlastně mluvila, pořád po něm něco chtít. Teď samozřejmě ty děti, co přicházejí, tak to nehrotíme, nezahrneme množství materiálu, to vůbec ne, to nechci. Ale aspoň vždycky něco, aby měli co dělat, minimálně malé děti, nakreslit něco, vybarvit obrázek nebo naučit se pár slovíček, pracovat se slovníčkem, se 3 slovy aspoň. A u starších dětí je spoustu možností, co si kde stáhnout, okopírovat z učebnice nebo z inkluzivky si stáhnout něco a podobně. Pak další zásada je ověřování porozumění. Tohle si říkáte, no tak to je jasné. Akorát u těch cizinců pozor, tam nestačí zeptat se, rozumíš mi? Tak on ten cizinec to většinou odkejve, protože buď vám nerozumí té otázce ještě, anebo chce mít klid, tak jako odkejve, jo, jo, rozumím, a nebo nechce upozornit na sebe, že nerozumí vůbec, nechce si udělat ostudu. Takže když vám to odkejvne, tak řeknete výborně, tak pojď, já se podívám a uděláte první krok s ním, nebo se přesvědčíte o tom, že v tu práci, kterou jste mu zadali, tak opravdu dělá správně. A pak poslední věc, kterou slyší mnoho učitelů hodně neradi, je, že musíte, a ono už to tady zaznělo, že musíte učit češtinu v každém předmětu. Teď je taková praxe, že se
učení češtiny hodí na toho lektora, případně na češtináře. A ostatní jako říkají, no tak on ho to naučí. Ale slyšeli jste, že existuje specifická slovní zásoba, kterou ho ten lektor nenaučí, ani na základní škole. Já, když učím češtinu cizince, tak jdeme po těch tématech, které jste viděli, na seznamování, třída, pokyny, potom moje tělo a podobně. A jsou to takové ty slovíčka, která znáte, když vy sami jste se učili cizí jazyk. Že se naučíte třeba pes, kočka, kytka a podobně. Ale slovíčka jako rostlina, živočich, to už se neučí ten lektor. To je právě práce už pro toho učitele, který je má na konkrétní předmět. Ale taky, teď to zní jako, no to je dobrý, takže já učím, já si dělám přípravy na dějepis a ještě si budu dělat přípravy na dějepis pro cizince jako zvlášť. Ne, není to vůbec potřeba dělat si něco navíc, spíš jenom přepnout trochu v hlavě a soustředit se na to, že neučíte už jenom obsah, ale i jazyk. Ono to neuškodí ani pro ty Čechy, protože víte, jak teď málo čtou, tak oni taky potřebují trošičku se učit ve škole vyjadřovat. A ukáže se mi, myslím, hned na dalším slajdu, jak na to. Takže když si představíte tady na tom slajdu, že dějepisář učí první světovou válku. Prosím vás, já jsem tu prezentaci dělala ještě předtím, než vznikl ten konflikt. Tak pak jsem si říkala, že to není úplně dobrý příklad mluvit o válce, ale není to, neříkám to Ukrajincům, ale vám Čechům, takže to asi zkousnete. Ale zarazilo mě to, no, když jsem si říkala, že se tím třeba trápíme, máme různé úzkosti a teď tady zase budu mluvit o válce. Ale je to první světová, to je dávno. Jako příklad to poslouží. Takže dějepisář vykládá, jaké státy, jaký stát proti jakému státu bojoval, na jaké frontě. Má nějaký výklad, určitě to prokládá třeba nějakou mapou, obrázky a podobně, různými příklady, možná pouští i nějaké kousíčky, videa, ukázky. A potom děti dostanou samostatnou práci na konci hodiny a mají si udělat zápis a třeba i něco sami shrnout. A tady mají do tabulky napsat, na které frontě byly jaké ty státy. Ale aby jsme neučili jenom jazyk, teda jenom obsah, tak se budeme soustředit i na to, aby žák dokázal sformulovat to, co do té tabulky zapsal. To znamená, aby dokázal říct větu, že na západní frontě bojovalo Německo proti Francii. Někteří ty, co my už máme 3 týdny, tak už se naučili, že koncovky a la v příčestí minulém patří ženskému rodu, takže oni už si opakují, že Francie bojovala, když to Německo bojovalo. Pokud to neumí sformulovat, tak ale už se soustředí na to, jak se to chová v té větě, ta různá slova. Co to je vlastně proti, jo? Co se to děje jakože proti Německu. Oni tu předložku proti ještě nikdy neslyšeli nejspíš, jo? Třeba když teďka představím, že tohle slyší naši Ukrajinci po 3 týdnech. Teď určitě slyší poprvé proti. Ale velice rychle pochopí, díky tomu, že se vlastně soustředí ten učitel i na ten obsah, co ta předložka proti vyjadřuje. A je to vlastně kvůli tomu tématu, takže to funguje obou straně. A jazyk, jak jsem říkala, je důležitý i pro Čechy, takže dějepisář vyvolá pár Čechů, ať to pěkně řeknou, protože je to jejich rodilý jazyk, tak oni určitě umí sformulovat větu, že na západní frontě bojovala Francie proti Německu. Pak to ještě uslyšíte cizinec několikrát, protože ještě potom další Češi říkají východní frontu a jižní frontu. A možná, když už je pokročilejší cizinec, tak bychom ho mohli vyvolat jako jedno z posledních, aby si tu větu taky vyzkoušel. Takže to je příklad jako u dějepisu. Je to samozřejmě, je to pro pokročilejší, ale určitě si dovedete představit, když by ta látka byla jednodušší, že se jakoby na ten jazyk dá soustředit mnohem lépe v nějaké problematice, která zrovna není tak složitá jako fronty na první světové válce. Tady je to třeba jednodušší. Učí se děti v přírodopise o ještěrce. České děti mají asi tu látku mnohem podrobnější. Jo, možná ji zařazují tu ještěrku do nějakých těch taxonomických skupin. Já nejsem přírodopisář, ani dějepisář, tak nevím. Jo? Možná říkám někdy hlouposti, ale pro ten příklad propojování češtiny a různých předmětů to určitě poslouží.
Tak tady je vlastně zjednodušený pracovní list pro cizince. Je stáhnutý z inkluzivní školy, kde je spoustu pracovních listů do různých předmětů a podle různých úrovní. Když si to otevřete, tak si řeknete, že ty pracovní listy jsou hodně složité a jsou spíš pro pokročilejší. Ale oni je mají všechny i ve Wordu, takže si je krásně můžete upravovat, něco to těžšího vymazat a něco tam nechat. A nebo si to nějak přizpůsobit, nechat si tam třeba jenom obrázky, které tam jsou vždycky. Takže Češi se tady učí o ještěrce a cizinec se díky tomu učivu může naučit právě ta slovíčka, která ještě nezná. To znamená třeba ty končetiny nebo hřbet. S tím se ještě určitě nesetkal. Nejspíš ani Ukrajinec, kterého máme půl roku nebo i rok, tak slovo hřbet je možná určitě pro něj úplně nové. Končetiny už určitě slyšel po roce. No, záleží prostě na úrovni a na délce toho pobytu v české škole. Dostane třeba tady ten obrázek vyplněný, takže tam všude, tam, kde vidíte ty prázdná místa, tak on uvidí, co tam má být, ale může ho dostat třeba předem vyplněný, právě v rámci toho předučování. A potom, když se děti tuhle látku učí, tak cizinec dostane znovu tenhle list, ale už tam právě chybí některá slova a mohou klidně chybět i v tom textu nahoře, že už má za úkol, protože dostal 5 klíčových slov, ocas, končetiny, prst a hřbet a možná tělo, tak to dostal zvlášť a teď má za úkol ta slova doplnit do toho textu. A vlastně slyší u toho ještě spoustu jiných vět a slov, protože poslouchá to, co se děje kolem něj a zároveň pracuje na tomhle pracovním listu a pak si to dá do portfolia a má novou slovní zásobu a novou látku. Tak, co vám všechno může pomoci k tomu, abyste právě mohli cizince zaměstnávat v těch hodinách? Učebnice češtiny jako cizího jazyka, já na ně tady hned prokliknu, trochu to přeskočím. O některých mluvila Dita, to domino pro malé děti, potom ještě vyšla knížka Nový žák v nové škole, od Rohové, myslím, ta je taky výborná pro malé děti. A klidně na tom prvním stupni, první, druhé třídy, mohou používat třeba z toho nového žáka ty pracovní listy nebo tu učebnici všechny děti. To jsou krásné úkoly z obrázky a užijou si všichni učivo. U domina už je to vyloženě specializované hodně pro ty cizince. A levou zadní, tu jste slyšeli, to je také od Mety. A teď ještě je to učebnice a pracovní sešit. Jsou k tomu i poslechy na internetu, spoustu různých materiálů a slyšela jsem, že je ve výrobě dvojka. Ale já chci doporučit ještě kromě toho česky za krokem, co říkala Dita, tak ještě adaptované české prózy od Lídy Holé, to znamená od stejné autorky. A na podobném principu je i česká čítanka od Kořánové. A mám to tady schválně, protože jsou to knížky, které používám v rámci výuky celé třídy, nejenom cizinců. Tam jsou texty, které jsou hodně zjednodušené, zkrácené. A každý text obsahuje potom vzadu u české čítanky, myslím, hned po textu a u adaptované prózy až vzadu. Soubor různých úkolů, lexikálních, gramatických, různé doplňování a podobně. A pokud Dita to tam má, určitě to ukáže. Tak přesně to lovím, že takhle, aby viděli. Jo, to české, no, české čítance jsou ty texty seřazený podle úrovně. Na začátku jsou jednodušší a pak to pokračuje a náročnost se zvyšuje. Ale používám je ráda, protože ten text čteme v celé třídě. Já učím češtinu v 8 třídách a v každé té třídě mám minimálně 3 cizince. A nejsou to jenom Ukrajinci, jsou tam i Číňani třeba. Tam mám. A ty už jsou teda pokročilejší, protože tam 4 roky, ale ten jazyk u těch neslovanů, než se naučí, tak trvá i 7 let, takže je to pořád ještě práce.
Takže čteme text celá třída, většinou se střídají ve čtení klasicky, jak to znáte, no a pak je nějaká práce s textem. A českým dětem dám například, aby napsali slohové cvičení alternativní konec od jistého okamžiku, že si odmyslí to, co jsme četli, a vymyslí si vlastní konec a napíšou ho pokud možno bez chyb a hezky stylisticky. Nebo můžeme vymyslet úkol, že změní minulý čas, který tam je, tak to celý změní ten text do přítomného času. Prostě jim dáme nějaký těžký úkol, odpovídající tomu, že čeština je jejich mateřština a zároveň oni rozvíjí to, co se potřebují naučit nebo trénovat nebo podobně. Nebo jednou jsem dokonce si ten text i přepsala a nasázela jsem tam, to bylo, když jsem měla deváťáky, různé hrubky a oni měli za úkol je najít a opravit. Neoblíbený úkol. A mezi tím cizinci pracují právě s tou sadou úkolů a protože Češi mají vlastní práci, kterou zvládnou, tak já jim pomáhám těm cizincům s těmi úkoly, které už jsou ale hotové v těch knížkách. Tak si představte, co jsem tím napravila, toho, co jsem říkala, že jsem to přepsala a změnila slova správná na špatná, tak to jo, to byla práce. Ale jinak všechno to, co jsem říkala, vám žádnou vlastně větší práci s přípravou nedá. A ty hodiny se vždycky povedou. Děti baví hodně ty alternativní konce, protože se tam mohou rozjet ve své kreativitě. A odpustí mi, že se jim třeba 30 minut nevěnuji a věnuji si cizincům. A nejenom, že mi to odpustí, oni jsou rádi, že si jich nevšímám. Ale musím si to vždycky, musím pohrozit, že si práci vyberu, aby pracovali. Prostě tady v tom je české školství ještě bohužel takový, slyší na tu restriktivitu. Tak. Tady u toho slajdu jsem chtěla jenom poukázat, že u té názornosti cizinci potřebují taky větší specifikaci. To znamená, že když je učíte třeba jehličnaté a listnaté stromy, tak nestačí jenom ukázat obrázek jehličnatého, listnatého stromu, ale jít do detailu a ukázat i, co to je vlastně to jehličí, proč ta učitelka říká jehličnatý strom. Ono ho to nenapadne, proč máme jehličnatý a listnatý. Protože sice vidí, že tam je nějaký rozdíl, ale nedojde mu, že list je tohle, co vidíte, a jehličí jsou ty píchavý nelisty. Takže prostě, aby viděli přesně, konkrétně to, o čem mluvíte. Stejně tak jako květina, to oni ví, co je, ale že květ, co to je vlastně květ na té květině, a že taky může i strom mít květy. Nebo když vysvětlujete, že břízu poznáte podle bílé kůry, tak aby teda viděli rovnou, co ta bílá kůra je a kde je. A že jí má každý strom, ale bříze jí má bílou. Tak tady chci vysvětlit to vysoké očekávání. A vlastně jsem na to přišla úplně náhodou až při aktivitě s dětmi. Jak mi to očekávání může pomoct, jak se mi vrátí, když po nich pořád něco budete chtít. Ze začátku málo a postupně jste přísnější a chcete víc a víc. Tohle jsou děti, které máme ve škole už minimálně od září 2021. Vepředu jsou děti ze Sýrie, které také utekly před válkou, před rokem. A nahoře jsou děti z Ukrajiny, chlapec z Brýlí z Itálie. Takže je to taková trochu všeho chuť. A je to ale teďka práce vlastně ve skupině cizinců. Není to už v té celé třídě, což je zase trochu jiný level. Ale vůbec to nevadí pro to, co teď budu říkat, protože tenhle princip nebo to, co jako, jsem tady zjistila, jsem potom aplikovala i v celé třídě u leckterých aktivit, těch kreativnějších. Takže tady měli za úkol vytvářet podzimní plakát, dostali sadu fotek různých, měli vybrat jenom ty podzimní, které tam nalepili a potom mohli i kreslit a napsat třeba, co nosí na sobě na podzim a podobně, nebo jaké je počasí. A když byli hotovi, tak mi ho předváděli a byli zaskočený, protože jsem jim řekla, a teď mi každý řekne, co tam nalepil nebo nakreslil a proč. Jednu, dvě věty úplně stačí. A to byly začátečníci, jo? Přišli v září, tohle jsme dělali třeba koncem října, takže to nebylo vůbec ode mě hezké takový úkol, protože přeci jenom jednu, dvě věty
ještě nedávali úplně jako správně, nebo jak kdo. No a teďka teda měli říct, já jsem tam nalepil nebo nakreslil barevný list, protože na podzim jsou barevné listy. Na podzim se barví listy. Samozřejmě chceme úplně jednoduché vyjádření. Takže jsem jim s tím pomáhala, každý si to řekl, tu větu jsme dali dohromady, opravili jsme si, vysvětlili jsme si různý gramatický jevy, který už znali, tak jsme se je připomněli, nebo případně jsme vysvětlili něco nového, naučili jsme se nová slovíčka a podobně. No a potom, když jsme dělali v prosinci plakát zimy, tak jsem úplně koukala, protože oni dělali tu samou práci a začali mezi sebou se domlouvat, jak vlastně, protože paní učitelka určitě zase po nich bude chtít tu větu nebo dvě, ale možná už i tři, tak začali jakoby na tom pracovat. Takže oni kreslili sáňky, lepili sněhuláka a bavili se. No a jak ale tohleto, když jako to padá, co to je? No to je sníh, řekne, že sníh sněží. Sněží, co je sněží? No, že padá sníh. A vzájemně si takhle jako připravovali a taky spoustu věcí nevěděli, tak se mě zeptali. A paní učitelko, jak říkáme, když ten sněhulák, když je potom v zimě teplo, tak že jako zmizí. No, jako že taje, takže jsme se naučili tát sloveso. Jo, takže nakreslil jsem sněhuláka a ten taje, jo, si trénoval ten kluk. A jak to teda mám říct? A teď si to tam kreslili, lepili a i to si to jako pro sebe malinko opakovali, i sam polohlasně a vlastně se mi jako připravovali úplně sami. A já jsem to měla úplně bez práce. A potom, když jsem řekla tak a teď mi to řeknete, kdo tam co jako přispěl na plakát naší zimy, tak povídejte. No a bylo to úplně něco jiného než 2 měsíce předtím, když dělali ten podzim. Prostě mluvili, najednou mluvili, povídali. Nebylo to úplně správně, u Itala určitě ne, to, pro ně to bylo těžké, ale Ukrajinci to zvládli úplně skvěle. A jenom proto, že jsem vlastně po nich chtěla něco navíc a nejenom něco vytvářet, ale i už se jako formulovat, učit se formulovat ty věty, slovíčka a podobně. A pak ta nová slova jsme si zase zapsali do slovníku, která jsem ani neplánovala, že se u toho naučí. Tak, jak ji můžete používat? Jo, tady vlastně praktické ukázky. Te jsme zase u toho propojování v celé třídě. Tady je text opět, který můžete přečíst ve třídě. Zase klasicky děti se střídají třeba po větách. Pokud jsou to prvňáci, ještě nečtou, tak přečte paní učitelka. A pak je úkol. Jde o to, že ty úkoly vlastně diferencujeme, že vymyslíme nějaký lehčí nebo zvládnutelný úkol pro cizince a klasický úkol pro Čecha. A tady zase Češi mají za úkol dopsat, jak příběh skončil, jak to dopadlo. Klidně jednou tolik, kolik je tam toho textu, tak prostě napsat druhou půlku. Cizinec má za úkol dopsat konec, ale už jenom 1-2 věty. A pokud nepíše ještě, je to nepsavec, prvňák, anebo cizinec, který neumí latinku, tak může ten konec nakreslit a pak se ho pokusí nějakým způsobem interpretovat paní učitelce. Tohle je text spíš jako čtvrtá třída, ale dá se použít jakýkoliv jednodušší nebo na druhém stupni složitější. Ale vždycky bychom měli zkontrolovat, jestli mu všichni rozuměli. To znamená, než začnou pracovat, tak klást ty klasické otázky, jestli rozuměl nejen cizinec, ale i Čech. Víte, jak pracujete s Čechy, nebo víte, že kolikrát čtou text, přečtou ho krásně, ale když se zeptáte, o čem to bylo, tak koukají a neví o čem. Takže vlastně to je ta aktivita, kterou potřebujeme dělat pořád. I kvůli tomu, jak jsou nastavené přijímačky na střední školy, prostě práce s textem. Tak tady chci jenom upozornit na to, jak můžeme práci pro cizince zjednodušit, když nemusí to být zrovna test, tady to vypadá jako test, ale může to být třeba zase shrnutí nějakého výkladu nebo samostatná práce po nějaké výuce před tím, která předcházela. Takže Češi mají za úkol napsat odpověď bez nějaký volby možností, kdežto cizinec má to zjednodušené a vybere si z možností. Protože to tam několikrát zaslech, tak to pro něj bude jednodušší.
Tady si to ještě všechno může přečíst, tak je to další fixace pro něj. A vpravo je to, to je taková klasická ukázka, často bývá v učebnicích pro cizince, a nejenom češtiny, ale i třeba, když se učíte jiný cizí jazyk, tak ho znáte, tenhle princip, že máte nějaký text a máte prokázat porozumění, že zatrhnete ano, ne, nebo případně pravda, lež, různě je to, jestli to v tom textu, jestli je to pravda, jestli to v tom textu opravdu je. A proto je tam ten text pořád, aby se k tomu mohl ten cizinec vracet. Takže on se k němu vlastně vrátí několikrát, což mi přijde skvělé, takže se taky jako učí víc a víc. A zase ten text, tady je zrovna zase válka, takže to dávat Ukrajincům nebudeme a vybereme prostě ten, co potřebujeme v dané lekci. Může to být třeba i jenom dvě věty, úplně jednoduché, a k tomu potom jenom jedna otázka nebo dvě, jestli je to pravda nebo není. Tak tady to, abych jenom nezapomněla, když máte v češtině na druhém stupni například probírat podmět a přísudek, tak to určitě nebudeme učit cizince. Pokud tam funguje nějaký koordinátor, tak zjistí, kde skončil u lektora češtiny, jestli už umí nějaké tvrdé souhlásky, a učitel na češtinu prostě vytvoří nebo někde stáhne nebo dostane od asistenta nebo od toho lektora práci takovou, kterou může během té češtiny opakovat si sám pro sebe. Já třeba to dělám tak, když učím cizince zvlášť, tak máme prostě nějaké téma a potom, protože těch učebnic a různých materiálů ke stažení je tolik, že já třeba jedu podle jedné, dvou, ale pak si vezmu další a ty úkoly, které se věnují tomu samému tématu, okopíruju a dám jim to na práci do češtiny. Takže nedělají to samý, ale jsou tam věci, které už umí. A dám to asistentům a oni jim to jako přidělují, sledují, jestli mají hotovo, nebo jestli potřebují ještě přidat nějakou práci, nebo je taky nechají samozřejmě odpočívat chvílema. Ale vždycky v té hodině by mohl něco v té češtině, když zrovna nemůže se učit zvlášť, což většinou nemůže, dělat něco třeba do češtiny, ale v rámci té své úrovně a těch momentálních schopností. U těch tvrdých měkkých souhlásek tam zrovna tohle je teď ještě těžké pro děti, které přišly před tím měsícem, tak tohle je těžké, protože nemůžou to dělat sami v hodině, když to neslyší. Takže když už to mají hodně procvičený a už jako jenom fixují, tak to jo, ale když je to novější látka, kterou nemají naposlouchanou, tak oni, když neslyší divadlo, tak oni neví, jestli tam napsat měkké nebo tvrdé, protože se naučili do jako tvrdou souhlásku. Ale je to jenom příklad, vy můžete dávat mnohem lehčí úkoly, takové to sloveso být a jeho tvary v přítomném čase zařazovat do vět. To se nikdy neomrzí, pořád to být je vlastně páteř české věty a 3 týdny je to učím, je, že já jsem, ty jsi, a pořád to pletou a pořád píšou neje, místo není a podobně. Takže pořád dokola, už jsou z toho taky otrávený, tak právě vymýšlím jako různý a nový cvičení, nebo vymýšlím, spíš hledám na internetu. Tak tady zase jiná práce se stejným textem. To vlastně jsem říkala už u těch učebnic, u těch adaptovaných pros, nebo u té české čítanky. U té české čítanky, já už jsem taky dneska vymluvená, jsem mluvila dneska 6 hodin ve škole. Děti z Česka mohou tenhle text, mohou s ním pracovat třeba tak, že tam označí slovní druhy, nebo že jim vyberete věty a oni udělají větněčlenský rozbor. Nebo, protože to jsou hodně jednoduché věty, krátké, tak budou mít za úkol je třeba rozšířit o další větné členy. To je nápad, to mě napadlo až teď. A cizinec dostane jednodušší úkoly, to znamená odpovědět na otázky bez chyb. A zase se do toho textu pořád vrací, sledují, jak se chová sloveso, jak se tam chovají podstatná jména a odpovídají na základě toho textu celou větou. Ze začátku budou odpovídat jedním slovem, dvěma slovy a postupně se naučí celou větou. Tady
to vypadá taky jako úplně banální záležitost, co se týče zadání, ale lockdown ukázal, že ne každý učitel přemýšlí tak, aby zadal úkol, aby tomu rozuměl cizinec. Ale kdy ho dokonce zadá i tak, že tomu nerozumí ani Čech. Já jsem si pomáhala překladačem u těch Vietnamců třeba nebo Číňanů. Oni ty překladače nepřekládají úplně přesně, ale pokud se jedná opravdu o krátkou větu, dokončete věty, tak to přeloží, respektive ten cizinec tomu vždycky porozumí. Mnohem lepší než překladače prostě ale udělat příklad. Vždycky by tam měl být příklad. Když si otevřete jakoukoliv učebnici pro cizince, tak tam je zadání a pak je první věta nebo jev udělaný. A pak se teprve podle toho jede. Já si vždycky vzpomenu na angličtinu pro samouky, kterou jsem se učila furt dokola, tak tam to bylo vždycky. Takže ten příklad udělat a klidně i ústně, když pracujete, tak ho právě udělat taky první krok dva s cizincem, jenom aby věděl, jak na to. A tady je právě ukázka, jak ne. To udělal můj kolega, ale úžasný kolega, učitel, oblíbený, skvělý zeměpisář, tak zadal loni, když se děti učili doma, celé třídě a i cizincům z té třídy tenhle úkol. A já jsem říkala, když jsem to viděla, oni potom za mnou chodili na konzultace cizinci a občas mi přinesli nějaký úkol, že neví, co s ním. A pak vlastně, když jsme to vyluštili spolu, co po nich pan učitel chce, tak jsme zjistili, že to úplně v pohodě zvládne ten úkol. Ale nemůže ho udělat, když neví, co má dělat. Ale tady stačilo kolegovi jenom říct, hele, takhle to nepiš. Ten cizinec tomu vůbec nerozumí, podívej, kolik tam toho máš, to je strašně slov, ještě závorky, výpustky, několik pokynů, jo, co má teda vlastně dělat. A on říká, no, to by vůbec nedošlo, hele, a není to složitý i na ty Čechy. A říkám, no, možná to trošku zjednoduš. A bylo, úplně stačilo, jo, vůbec toho nebyl žádný kolegiální konflikt, prostě normálně jsme se dohodli a změnil jakoby způsob zadávání té práce a vlastně byl rád, protože mu najednou začaly ty úkoly chodit od Čechů a dokonce i od cizinců. Tak, kde ještě můžete hledat inspiraci? Zase jsem se něco naučila během právě distanční výuky, kdy, jak říkala Dita o tom, že je nutné toho cizince neustále obklopovat češtinou, tak to měli právě hodně těžké během lockdownu a byli doma jenom v rodině, kde málo kdy, pokud to není nějaká bilingvní rodina spolu s Čechem, tak málo kdy tam ta čeština zní. Takže já jsem jim pořád posílala různé odkazy na videa, výuková, ale i na různý youtubery, který prostě frčeli mezi českými dětmi, tak oni si je i chtěli pouštět právě, aby si mohli o tom potom s českými kamarády povídat. A u malých dětí jsem využívala pohádky na YouTube. A pak, když jsem zjistila třeba u pohádky Prasátko Pepa, no to mi přijde, jako kdyby to někdo udělal přímo na učení cizímu jazyku. Ono to není původní pohádku, původní česká pohádka, ale je tak nadabovaná, dobře artikulovaná. Navíc se tam ty slova pořád opakují dokola. Je to takový jako kolovrátek občas. Že mně to přišlo jako, že to je prostě pro děti, kteří se učí ten cizí jazyk a vždycky to v tom státě nadabujou takhle krásně, aby mohl cizinec učit. A Prasátko Pepa, když nakupuje se svojí rodinou, tak má nějaký seznam nákupní, kde mají asi 5 věcí. Rajčata, špagety, čokoláda, už nevím. A teď to prostě řeknou, jdou do toho obchodu, dvakrát si přečtou ten seznam, pak jsou v tom obchodě a říkají, kde co je a tohle máme a to máme koupit. A je to na seznamu, jsou rajčata na seznamu, nejsou. Je, ty tady jsou rajčata a ta rajčata, ta jsou tak červená. A pořád dokola. Takže vlastně jsem začala vytvářet pracovní listy, které, tady vidíte ukázku, bylo to hned hotové. Na začátku, protože tam samozřejmě bylo to mít rád, nemít rád, ráda, rád, rádo a podobně, tak to jsme už brali, tak jsem jim to tam dal na zopakování, jenom aby si to uvědomili a pak si pohádku poslechli a měli odpovědět na otázky. Bylo to opravdu pro třetí třídu, třetí, čtvrtou třídu, ale ty děti
jakmile dostali úkol s pohádkou, tak jsem druhý den měla hotovo, vypracováno, posláno. A potom je ještě dobrá na tohle pohádka Chlapeček Teo, to je tuším zase francouzský, ale taky je to tak nadobovaný, je to pro menší děti. A u těch starších dětí, tam jsem si oblíbila Slouček, je to znáš Slouček, a to dělá právě nějaká holka z Moravy, když si odmyslíte, nebo když se vyrovnáte s tím přízvukem moravským, tak nakonec je to docela pěkné, protože ona to taky dělá tak cíleně jako pro ty cizince, ale je to pro ty starší děti a jede třeba někam na výlet a popisuje, co vidí, ty věty několikrát opakuje, slova nebo fráze tam vyskočí i u toho videa napsané. A taky jsem viděla, že už jsou k tomu i různé materiály na vypracování nebo online cvičení, PDFka ke stažení a podobně vždycky k tomu videu. A pokud budete mít motivované Ukrajince nebo aspoň jejich rodiče, kteří budou chtít třeba přes léto s dětmi pracovat, tak klidně tady ty odkazy na Slouček těm starším dětem naposílejte. Je jich tam hodně, ona už jich udělala desítky, takže budou mít na prázdniny něco dělat. Nebo když vám onemocní ten cizinec, tak taky trošičku jako nečekat, až přijde, protože teď nám onemocněl Anton z Ukrajiny, páťák, a ten měl fakt pěkný pokrok, ale po týdnu doma jsme museli začít od začátku, protože opravdu týden nedělal nic, ačkoliv teda jsem na něj měla mail a posílala jsem mu to, ale nenapadlo ho si ho otevřít. Další potom studnice nápadů je Pinterest. Všichni znáte jako profesionální učitelé, ale já tady jenom prokliknu. Tam je spoustu pomůcek k učení cizího jazyka. Tak nic, tak to nefunguje. Už to funguje. Jo, tak tady třeba máte pracovní listy na předložky. Těch je vždycky hodně. Hlavně, podle mě to dělají hlavně učitelé, kteří učí angličtinu. Tam jsou ty předložky takové složité, ale oni nejsou jednoduché ani ty české předložky. A já si vlastně ty materiály z Pinterestu, které jsou určené úplně do jiných i předmětů, beru i na češtinu jako cizí jazyk. Jak se vrátím teďka do té prezentace? Neslyším. Hele, dole, já to teda mívám dole na liště, tak tam je lišta, kde bys měla překlik. Jo. No, protože tady tenhle počítač má tu lištu schovanou a musím si najít úplně dolů, to je tý dcery, jak jsem říkala. Tak potom na Facebooku, tam je spoustu různých profesně zaměřených skupin na učení cizinců, ale i třeba profesní skupina Učitelé Plus, tak tam se taky hodně sdílí spoustu zkušeností, materiálů a podobně. Nebo takové ty náměty češtiny, druhý stupeň, první stupeň. Dřív to nebylo, ale teď kvůli tomu, jak přišli Ukrajinci a i školám, které na to nebyly zvyklí, přistály ve třídách, tak začaly si tam sdílet i pracovní listy nebo různé nápady i na výuku cizinců, a to i jakoby v té heterogenní třídě. No a učitelnice, tam je spoustu materiálů cílených přímo na výuku cizinců. A zase jsou to různé materiály, které můžete používat jenom pro cizince, dávat jim je zvlášť do hodin nebo domů, ale i spoustu materiálů, které se vám osvědčí pro všechny děti ve třídě. Tak Dita říkala, že ty odkazy budou k dispozici potom, až bude zpřístupněné video, tak já to nechci úplně všechno rozklikávat, protože jste si všimli, že nejsem úplně technicky zdatná, trochu se bojím, abych úplně nezmizela, a taky nevím, co jste dělali v minulých lekcích. Každopádně tady ty materiály k tématům, viděli jste? Neviděli, my jsme na to neměli prostor, jenom znají vlastně konkrétně link na tu inkluzivní skupinu, takže klidně to můžeš ukázat. Ta inkluzivní škola je úžasná, ale
Je tam toho hrozně moc. A vlastně mě třeba trvalo asi půl roku, než jsem se v tom zorientovala, kde co všechno je a co tam všechno je. A když už jsem se v tom zorientovala, tak ty stránky úplně přeměnily. Dali jim nový fasádu, a nejenom fasádu. No, ale to teda vůbec nemá být kritika, protože já jsem hrozně vděčná za inkluzivní školu. Je tam i spoustu metodických materiálů a vlastně věcí, které vám poradí. Zadáte si jenom i do Google, ono to vlastně jde teďka už dobře vyhledávat, protože si zadáte do Google inkluzivní škola a tu věc, kterou potřebujete, a ono už vám to ten odkaz taky najde. Ale ty materiály k tématům, to je asi odkaz, na který klikám úplně nejčastěji. Protože tady jsou dohromady seskupené vlastně všechny možné materiály k těm jednotlivým tématům, podle kterých jedete, když učíte cizinci česky. Především ten lektor, který je učí jakoby individuálně nebo ve skupinkách, podle nich jede. Ale vy klidně můžete do toho zabrousit taky, protože tam můžete najít nějaký pracovní list, kterým právě cizince ve své třídě zaměstnáte. A jsou tady, u každého tématu jsou kartičky, což jsou vlastně slovíčka, která vždycky je slovo a karta. A když si to rozstříháte, to je zase ta práce trošku navíc, tak pak v hodině může žák, cizinec si sestavovat ty dvojice a podobně. A když vy učíte celou třídu, tak se u něj vždycky máte vteřinku, dvě čas zastavit a zkontrolovat, jestli to dobře poskládal. A nebo když má vedle sebe nějakého patrona, nebo prostě spolu souseda v lavici, tak on taky koukne, jestli to dělá dobře, nebo jestli tam nemá chybu, tak mu to přehodí. A když už to všechno poskládá a nešlo mu to úplně prostě přiřadit obrázek hlavy a slovo hlava, tak mu to rozházíte a znova a žák má co dělat. A většinou ho tohle i dost baví, ty kartičky. Mám nějaký rozbalit? Když už o tom mluvím, tak asi jo. Vím, že ono je to tady vždycky na několikrát. Kartičky, instrukce, kartičky, pomůcky. Tak, tady to vidíte. Barevně, ale já to tisknu i černobíle, abych neplýtvala tonerem. Taky to je poznat, i černobíle, co to je. A je to dobrý u těch, potom, když vám cizinci trošičku zase pokročí, tak můžete přidat ten gramatický je. U těch pomůcek tady třeba vzadu vidíte, teda v tom posledním sloupci vidíte čtvrtý pád. Když tam jsou slovesa, jsou tam i aktivity, tam je taky asi 30 různých aktivit slovíček, tak tam zase mají v tom třetím sloupci první osobu jednotného čísla v prezentu, který používají nejvíc. Tak, už jsem se to naučila. Potom tady jsou překladové slovníčky na inkluzivní škole a to je další úžasná věc, kterou zaměstnáte cizince v hodině. Ukazovali jste si je? Ne, tak já je taky rozkliknu, protože se nám hodně osvědčili. A je to právě věc, když jdete do hodiny a opravdu nestíháte a vzpomněli jste si chviličku před zvoněním, že tam máte ve třídě cizince a že on nemá co na práci a že určitě nebude vůbec rozumět tomu, co budete učit ostatní děti. Takže existují v PDF-ku, je tady čeština, ukrajinština, ruština, vietnamština, angličtina a ještě zvlášť potom mají mongolštinu a čínštinu. A jsou tady vlastně ty specifická slovíčka k tomu určitému předmětu. Je jich tam hodně. Takže my jsme to začali dělat tak, že si každý učitel, tady třeba přírodopisář, za týden tam zvýraznil třeba 5 až 10 slovíček, který měl za úkol si cizinec naučit, nebo si je přepsat do slovníku a postupně si je naučit. Samozřejmě, že ten konkrétní učitel vychází z toho, jakou bere zrovna látku, nebo z toho, co bude ten měsíc nebo vůbec ten rok probírat, jaká ta slova zazní v hodině několikrát, to znamená tam nejdůležitější. Jsou i hodně podrobné, ale jsou tam i ty zásadní slovíčka, taková ty nejjednodušší v tom, ale odborným lexiku. Tak je dobré teda
když se uchýlíte k tomu, že ve svém předmětu dějepisu třeba tam zaškrtnete husitství, kalich, sudom, ne, to ne, vlastní jména tam nejsou, prostě slovíčka k tomu tématu, tak se zeptáte třeba ostatních kolegů, na tom druhém stupni je to nutný, kolik jich oni dali těch slovíček se učit, aby nedostali cizinec třeba na týden z každého předmětu 20 slovíček. Tak to neudělá vůbec nic, nenaučí se nic, protože to bude taková hromada, že to okamžitě jako odloží. Takže opravdu stačí teď, zvlášť teď ze začátku nebo tenhle školní rok, kdy máme před sebou už jenom 2 měsíce, tak dá třeba 5 slovíček jenom na týden. A vy potom ale i sami uvidíte, že některé děti se budou učit i navíc, že budou chtít víc a oni si přijdou, oni řeknou, to už umím, co mám dál se učit, nebo ukážou, jako že potřebují víc. Dokonce některé ty holky z Ukrajiny tak se začaly učit tady ty slovníčky předmětový jako všechny a vůbec to nepotřebovali, protože ty, ale byly prostě tak jako chtěli, že jako, že jo, že jsme museli až usměrňovat. Jsou různé ty děti, no. A potom, a teď mi to vypadlo, co jsem chtěla říct, ale ono to určitě se naskočí. Na NPI je potom kurikulum, to rozbalovat nebudu. Když vlastně chcete učit ty cizince česky a máte třeba skupinku, budete mít tu jazykovou přípravu, budete určená škola, tak kurikulum vás krásně povede, i když nemáte vystudovanou češtinu jako cizí jazyk. Stejně tak ty učebnice vás dobře povedou, protože když uvidíte ty obsahy, tak budete vidět, co máte dělat. A v tom kurikulu je jako doslova napsáno, co u kterého tématu se učit, jaká gramatika k tomu tématu patří, jaký sociokulturní kontext k tomu patří a na nic nezapomenete díky tomu. Pro začátečníky je to skvělé. A pak tady Radim Ošmera, ten začal teďka natáčet taky videa. To je zase věc, kterou můžete poslat domů, anebo my teď dáváme cizincům i sluchátka, když opravdu v té hodině nemohou z té hodiny vůbec nic mít, tak si vezmou sluchátka a ty videa si poslouchají a učí se. A ještě do toho se vlastně učí samostudium, samostatné práci. Někým to vyhovuje skoro víc. Já si vzpomněla, že jsem tady vynechala něco, jsem přeskakovala. A to je důležité, tohle. Tady vlastně jsou další materiály, které jsou všechny ke stažení zdarma. My je máme, tohle je print screen z našeho úložiště školního. Já jsem to dávala dohromady vlastně asi 3 roky, ale ne jako, že bych hledala, ale že postupně jsem vždycky na něco narazila. A pak jsem to posílala mailem učitelům. Tady můžete čerpat, tady můžete si třeba ten nějaký list do té hodiny vzít. A byl v tom takový nepořádek, chaos, tak jsem vlastně postupně udělala složku výuka cizinců nebo učebnice pro cizince a učitel, když opravdu má jenom ty 2 minuty, tak jenom rozklikne před hodinou, vybere si, jako předpokládám, že si někdy měl čas na to si to projít, aby věděl, co tak jako by mohl používat. Nicméně někdy napoví i jenom ten název. Nečtu, nepíšu, učím se česky, jasné, že to bude pro malé děti. A pak je skvělý, ano, učím se česky, to bych doporučovala teď PDF-ku ke stažení zdarma. To vás taky krásně povede, je tam všechno několikrát na zopakování, třeba to sloveso být, tam jsou úplně nejlepší jakoby vyplňovačky nebo tvořit otázky k odpovědím a podobně. Je to od začátku, od úplně A0 a postupně se to stěžuje. Takže ano, učím se česky, doporučuji. A tady, jak je ten zip, tak tam je vlastně zazipované všechno tohle, co vidíte. Takže když mi napíšete mailovou adresu, tak to můžu rovnou poslat. Budete to mít bez práce a nebudete muset nic hledat. Lucko, tak možná... Možná, když ti dám k dispozici mailové adresy dnešních účastníků, ať nejsi bombardovaná žádostmi, tak to bude jednodušší, ne? A rozeslat všem. Jo, no. Tak se takhle domluvíme, aby se Lucku zbytečně nebombardovali. To je taková nabídka pouze pro učitele v praxi, protože s nima cítím, takže určitě dostanou tady ty všechny materiály a můžou si tam jenom dejte třeba hodinku, 2 a projděte si je, abyste věděli,
co použít kdy. A potom už to vlastně budete mít bez práce, protože si vždycky něco najdete. Ono totiž je hrozně důležité nevyšťavit se. A třeba to, co všechno tady slyšíte, nejenom ode mě, tak dělat taky to parcelovat. Stejně tak, jako když se cizinec učí česky, tak parcelujete to učivo, tak i vy parcelujte. Třeba jednu věc použijete už zítra a něco si jenom uskováte, napíšete do poznámek a necháte si to potom na září, na říjen. Protože k čemu byste byli, kdybyste vyhořeli takhle na konci školního roku, to byste těm cizincům nepomohli. Takže totiž já to říkám, protože někteří kolegové jsou úplně se do toho vrhli po hlavě, ale už začínají být hrozně unavený a musím je jakoby korigovat, aby zase jako tak nejeli. Oni i ty cizinci potom nesmí být úplně zahlcený jako tím vším. Tak, tohle jsme všechno viděli. Práce s pomůckami. Tohle jsou vlastně taky rozstříhaný nějaký pracovní list a nejspíš z inkluzivní školy. Tady nevidíte zdroj inkluzivní škola, tak vám ho říkám. I když jsem si tam lecos asi dopisovala a dodělávala. Zase je to věc, kterou můžete dělat ve skupince cizinců. Ten rozdělení do těch jmenných rodů se učí docela rychle. Oni se naučí, že to funguje podle koncovek. Neumí dělat to ten tato jako Češi. Nicméně já to ráda, ty slovíčka už učím. Často jako říkám, to je ten herec, ten žák, to slunce. Aby se jim to trošku zafixovalo a pak si teda ukazujeme, když to takhle rozdělíme, jak ten ženský rod, jak tam mají ty slova a většinou a mužský rod souhlásku a střední rod o a pak si ukazujeme, že vlastně se podle toho i chová koncovka přídavného jména a různě si to potom skládají a když se naučí nějakou slovní zásobu, tak zase, když už jakž takž umí, tak hnedka jdeme a rozdělujeme do rodů. Takže i to může vlastně potom dělat i cizinec, když ho máte ve třídě, tak si zkoušet jakoby tohle tam rozdělovat. Tady je zase ta zásada, jak jsme o ní mluvili hned na začátku, totéž, ale jinak, s pomůckou ovšem. Tohle je pomůcka na angličtinu, která už se koupit nedá, už není k dostání, ale koukala jsem, že jsou alternativy, které vypadají skoro stejně. Je to asi 150 různých aktivit, původně English verbs, a já to používám do češtiny. A používám to i do celé třídy, akorát, že Češi mají za úkol třeba napsat, když si vylosujou kartičku a tahle aktivita je taky všechny baví, protože si právě losujou tu kartičku i osmáci, deváťáci, tak jsou vždycky zvědaví, co bude. Málo kdy se to opakuje, protože jich je fakt hodně. A Češi mají za úkol napsat třeba krátké slohové cvičení nebo nějaké vyprávění na základě toho obrázku. Když to cizinci mají za úkol ze začátku jenom pojmenovat, co na obrázku je, ale já už si většinou rovnou větu, jednoduchou větu. Kluk se dívá na televizi, nebo kluk počítá, pán maluje a podobně. Pak přidáme třeba co, ten předmět nějaký a rozšiřujeme to. Pokud narazíme na slovíčko, které neumí, tak si zase ho zapíše do slovníčku. Tuhle pomůcku písmenka, tu jsem si vypůjčila od speciální pedagožky, dřevěná písmenka. To je skvělá pomůcka na začátek, zvlášť když děti neumí latinku, tak k tomu všemu, co se učí psát a tak, tak si potom sestavujou z písmenek svoje jméno nebo různá jednoduchá slova. Koukala jsem, že některé lektorky si třeba udělali abecedu z kamínků. Ty jsou teď hodně populární, ty kamínky, takže pozbírali malé kamínky a napsali si nebo nabarvili na to písmenka A, B, C a tak pracují s nimi. A nemuseli nic kupovat. Tak tady jsem teda nechala pomůcku, která je určená na učení vyjmenovaných slov. Skládá se z obrázků a potom vždycky je obrázek a pod tím obrázkem je napsáno to dané slovo. A ta pomůcka má ještě všechna příbuzná slova ke každému základnímu slovu. Tyhle děti už se naučily významy vyjmenovaných slov a teďka zkouší přiřazovat jenom už k tomu základnímu slovu ta příbuzná slova. Tady jsem byla hrozně překvapená, protože jestli jste zjistili, tak já se učím spíš jako na koleně, všechno jako z praxe.
že při tom, jak přeřazovali příbuzná slova pod základní vyjmenovaná slova, tak nejenom, že si vlastně fixovali, že se tam píše to tvrdé i a plus i význam slov, ale zjistili, jak se ta čeština chová, jak se obohacuje pomocí přípon a předpon a byli z toho docela překvapený, jako nadšený, protože zjistili, že to není tak těžký, že vlastně není několik různých slovíček, jako sír, sírový a podobně, ale že to je vlastně pořád to jedno slovíčko, akorát se tam přidá nějaká přípona, což jim hrozně pomohlo jako v porozumění, ne ve vytváření slov, to je jako daleko, že by díky tomu začaly sami tvořit česká slova a odvozovat, ale že vlastně zjistili, že když je něco končí o ví, tak to neznamená, že to nemá vůbec nic společného s tou částí slova, s tím kořenem, který oni znají. Ta pomůcka je od nakladatelství Alter a používáme ji pro děti s podpůrným opatřením i pro cizince. U těch vyjmenovaných slov je totiž zásadní, když už je učíte, tak je učit, až když ví, co to slovo znamená, musí znát význam toho slova. A potom bych se přimlouvala i za to učit jenom ty aktivní, která opravdu používáme. A ještě jedna věc, když máte na druhém stupni cizince, tak už je neučte vyjmenovaná slova, jako jsme učili naše děti na prvním stupni. To znamená učit je tu řadu těch vyjmenovaných slov za sebou, jak jsme se to učili my. My už to taky neumíme. Ale učte je to jako slovíčka, jako když vy se učíte angličtinu, němčinu, tak si napíšete slovíčko a učíte se, co znamená a jak se píše. Ale nemusíte učit tu řadu, ani to po nich chtít, jo, nebo odůvodnění. Proč tady píšeme tvrdý i, aby vám si neřeknu, že to je vyjmenované slovo. To je fakt zbytečné. Prostě slovíčko s tvrdým, to se píše tvrdý i a hotovo. Oni se to naučí. Ale na prvním stupni, kde se to probírá, tak to je přirozená výuka, oni se to učí s těmi dětmi a to není nic proti ničemu. Ale musí vidět teda, co znamená, jak vypadá sisel a co znamená sitý a podobně. Tak tady to je na využívání, tady můžeme i si hrát s dětmi, zase tohle není úplně do třídy, ale jenom do skupinky a existuje nějaká aplikace, nebo aplikace, jo, říkám to správně, kde si můžete vlastně double vytvořit sami. Já jsem to ještě neskoušela, ale ten nápad se mi líbí. Vlastně když probíráte ta různá témata, například moje tělo, tak si můžete vytvořit double, kde jsou jenom slovíčka z mého těla a pak vlastně, když už máte jakoby druhou, třetí lekci na tuhle slovní zásobu, tak to hrajete a ty slovíčka vlastně oni musí říkat, vyslovovat a fixují si to, vidí obrázek, říkají, kdo neví, tak to neřekne, ale zase ten, kdo neví, tak to slyší od toho druhého. Tohle jsem tady ještě přidala, protože tady už nepamatuju, kde to vyšlo, a myslím v nějakém časopise, hned tak v prvním týdnu toho konfliktu, tak vyrobili na nějaké škole PEXESO, a není to teda rozdělené podle téma, tady jsou jenom základní slova, ale jenom, že vlastně každé slovíčka, které se učíte, tak rovnou můžete trénovat to rozdělení do těch rodů. A pomáhá, když si to ještě zjednodušíte nebo zvýrazníte to barvama. Takže mužský rod je modrý, zelený střední a ženský rod červený. A neučíme ty děti samozřejmě mužský střední rod to říkat, máme tam jenom to, ten, tato. Až když se naučí tohle a jsou pokročilejší, tak to teprve pojmenujeme ten jev, ale to jste, myslím, slyšeli asi, že jo, tyhle ty principy. Ne, protože té gramatiky by bylo obrovské množství právě, nebo zaslechli to z nějakých ukázek, ale na gramatiku vlastně není vůbec žádný prostor. To jsou jenom tři hodiny, vlastně tři krátké webináře. Takže to by trvalo mnoho, mnoho hodin probrat vlastně gramatické jevy. To až v tom velkém semináři, v tom velkém kurzu jedině. Jo, a tím vlastně to můžu ukončit, protože ho můžu doporučit, protože jsem se ho kdysi zúčastnila. Já jsem taky vystudovaná klasická češtinářka a když jsem dostala na starost cizince, tak jsem vůbec nevěděla jasně co a jak. A
nějak jsem tušila, že nemůžu učit to samé, co učím Čechy, takže jsem šla na ZČU si vystudovat metodiku češtiny jako cizího jazyka. A ještě jenom řeknu, ono je to opravdu hrozně těžký. Hrozně často tu výuku cizinců dostane ve škole za úkol češtinář. Přitom nejlepší, úplně nejlepší, kdo to může učit, je jazykář, protože umí právě tu metodiku toho osvojování, vyučování cizího jazyka. A nejvíc jsem si to uvědomila, když se mě ptala učitelka třetí třídy, jak jsem daleko s Matějem, co už umí. A já jsem říkala, hele, už umí věty normálně jednoduchý dává dohromady, takže časuje sloveso být a prostě tvoří věty. A ona se zarazila a říkala, jak jako časuje sloveso být, to my jsme se ale to ještě neučili. A mně došlo, no ale vy jste se přece neučili, vy se nemusíte učit časovat sloveso být, to umí české děti od 2 let třeba, že jo. On umí říct, já jsem kluk, to je auto, to oni už umí, ale ty cizinci to neumí a potřebují to umět, aby mohli právě vytvářet tyhle jednoduché věty. Takže přepnout z toho klasického módu, který máme nastavený, pochopitelně, do nějaké jiné metodiky, tak to není vůbec tak jednoduché, jak by se zdálo. Každopádně pro češtináře ta metodika cizího jazyka, ty češtiny, vám dá ještě bonus navíc, že nahlédnete na tu češtinu úplně z jiného úhlu pohledu. A některé vychytávky, které jsem se naučila díky metodě pro cizince, používám i na Čechy. A ku podivu Češi, kteří dlouho nechápali, tak najednou to jde. Akorát se to musí jako na to jít z té druhé strany. Tak když se budete vlastně o cizince starat a učit je česky, tak vám to určitě přinese i spoustu jiných výhod, než že uvidíte ještě hmatatelný pokrok, to taky u těch českých dětí často nevidíte tak rychle. Někdy učíte podmět a přísudek 3 roky a pořád nic, ale u těch cizinců postupně vlastně zjistíte, přišli, neuměli nic, ale vy se jim věnujete a každý týden vidíte ten pokrok, každý měsíc a pak prostě s ním mluvíte a on mluví plynule česky a to je vlastně krásná zpětná vazba pro vás, kterou u českých dětí zas tak často nevidíte. Takže držím palce, ať to jde. Lucko, moc děkuju. A já tě jenom maličko doplním o 2 informace. Jedna je, že obecně vlastně ty pomůcky, které můžete využít, jsou pomůcky pro děti se speciálními vzdělávacími potřebami. A když si vlastně vezmete ty materiály, které Lucka ukazovala, tak já jsem ráda, že si vás zmínila vlastně ten opačný postup, že to, co si našla třeba pro cizince, ale třeba pro pokročilejší cizince, tak vlastně využiješ pro české děti, to znamená pro celou třídu, ale není to ten autentický materiál pro české děti a zaměstnáš tím vlastně všechny skupiny, protože někdy ty texty, a zvlášť pro děti, které nečtou a dnes jich je čím dál víc, tak jsou těžké. Takže jak jsi vlastně říkala, že když se trošičku jakoby snížíme na tu úroveň, řekněme, prostě když snížíme obecně jakoby tu úroveň, co požadujeme třeba těch textů a podobně, nebo zobrazování a tak, tak spíš se přiblížíme, řekněme, nějakému průměru dětskému a můžeme případně jenom nastavovat, doplňovat těm šikovnějším dětem. Takže vlastně ty materiály, které si vytvoříme, nebo ten přístup, tak neplatí jenom pro ty, nebo nebude fungovat jenom pro ty děti cizince, kterých budete mít ve třídě, nebo máte ve třídě třeba, já nevím, 2 z 20 a podobně, řeknete si, no to přece já nemůžu jako úplně extra materiál pro 2 děti. Ale spíš právě vyhovíte většině a naopak si doplníte ještě o něco nějaký těžší úkol nebo další úkol pro ty šikovnější děti. Takže taky razím tu teorii, že vlastně tím zabijeme jako hodně much jednou ranou tímhletím přístupem. Taky se jako dá přijít na spoustu bonusů, které to přinese. Mm-hmm. Protože, jak jsem mluvila o těch adaptovaných prozách od Lídy Hole, ona má celou řadu těch knížek. Ano. Tam jako o pejskovi a kočičce pohádky, ale pak jsou pro starší děti. A to jsem právě vzala do Pověsti, že jo, a tak. Loni do 7. třídy, tak jsem vzala ty povídky od Šabacha.
jsou opravdu zjednodušený, zkrácený. A vzala jsem je do té sedmé třídy, protože jsem si říkala, že tam budou jako i, že by to mohlo bavit i ty sedmáky české. A ono asi několika těm dětem se ty povídky tak líbily, že si potom jako sehnali tu klasickou. Originál, jakoby. No už to, že se to jmenuje Hovno hoří, tak se jim samozřejmě líbí. Ale byli z těch, jako, byli z těch povídek nadšený a pak to měla ve čtenářských denících, že všichni přečetli Šabacha. A takže je to vlastně přivedlo i ke čtení něčeho konkrétního. Pak jsou tam ještě povídky i od Vývega, ty jsem ještě neviděla, ale to by jsem si říkala, že by je taky mohlo bavit. A od Haliny Pavlovské, ale to tak, jsem... Tak, košík plný milenců, a to je spíš asi střední škola, bych řekla. Zkoušela, to jsem nějak měla. A je to i vysoká úroveň, to je, myslím, B2, ten košík plný milenců, už myslím. Já třeba hodně ráda pracuji s komiksem, takže taky, jakože to může přivést potom děti ke čtení toho, jako v tom té normální podobě, nekomiksové, a s těmi cizinci se dá taky potom dobře pracovat s komiksem a vytvářet různé aktivity a nastříhané a řadit a doplňovat repliky a já nevím, co všechno, takže když se někde dá sehnat komiks právě třeba na nějaké literární dílo, tak je to taky bezva. Tak jo, Lucko, strašně moc ti děkuju, opravdu moc. Vím, že teďka máš jeden seminář za druhým, takže bylo těžké tě urvat a teď si mohla třeba, nevím, odpočívat, že jo, nebo být s rodinou, ale seš tady s námi, takže tě ještě využijeme. Já všem děkuju za účast a otvírám diskuzi. Ještě na závěr. Nemáme úplně moc času, už jsme dávno překročili, ale pokud byste měli zájem se zeptat, tak máte možnost. Můžete případně do chatu. Kdo se stydí? Já se nechci zeptat, dobrý den, či dobrý večer, den. Ale chci moc poděkovat za všechny ty tři webináře. Je to úžasné, co děláte, a moc to pomohlo. Je, tak to jsme rádi. Je to taková hodně rychlo... Taková rychločistírna, jak je a všechno rychlo, tak to neděláme úplně rádi, ale zase v situaci, že ve které se teďka všichni pedagogové nacházejí, tak jako na nic jiného není prostor, tak to jsme moc rádi. Děkujeme. Já se připojím k paní Strakové, jestli to dobře čtu. Já bych chtěla taky poděkovat paní kolegyni Macháčkové, dítě, a děkuju. Paní kolegyni Sichingerové, která tady s námi byla dneska. Bylo to úžasné, paní kolegyně Sichingerová. Přesně to, co jste říkala, já jsem si vzpomínala na dávné letní školy, protože nejlépe naučí člověk svůj mateřský jazyk, když ho předtím učí cizince. Já jsem si to uvědomila tenkrát už mnoho a tohleto vaše povídání dneska mě mluvilo z duše, tak děkuju moc a tobě taky děkuju za katedru českého jazyka a tobě osobně. Takže bylo to perfektní. Děkujeme moc. Tak jo, takže pokud nikdo nemá dotazy, já se vlastně ještě jenom zeptám, Lucko, takhle veřejně, aby jsme si to ujasnili, ty odkazy, které tam máš, ty nám tu prezentaci věnuješ, nebo třeba to aspoň uděláme nějaký výcuc, my, kdo nám dává prezentaci nebo nějaký materiál, tak ji vždycky vkládáme pod to video, pod ten online záznam. Jak to uděláme? Jak bys raději? Ještě... Já ji ještě trošičku upravím. Asi bych dala fotky těch dětí. Já jo, jo, aby to bylo ke zveřejnění. Jo, sice mám jako souhlas, vypsaný všechno, ale... Přece jenom, jasně. Je to jako, není to asi jako k tomu, aby to někde bylo určitě delší dobu než takhle chvilku. Ale takové ty prokliky, ty linky na různé ty materiály, no, a tak ty tam zůstanou, takže potom bezva. Tak jo, a já ti dám tedy nebo když mi vlastně možná pošleš, tak já přepošlu, abychom tedy zachovali GDPR, a já bych přeposlala ten odkaz na to úložiště. Jo, účastníkům, kteří byli přihlášeni, i ti, co tedy nejsou dnes úplně přítomní, ale co se prostě přihlásili, tak dostanou tedy ten materiál do e-mailu. Jo? Tak jo, moc děkuju. A možná, Lucko, ještě bychom mohli zmínit, protože je to především pro Plzeňský kraj, pro učitele Plzeňského kraje, vy poskytujete vlastně konzultační službu školám,
Tak Lucko, směle pozvi pedagogy. No já dokonce teďka budu přímo, nebo už jsem, koordinátorka, jak se to jmenuje? Koordinátorka adaptačních koordinátorů. Koordinátorů. Nebo tak něco. A je na mě kontakt na MPI. Už by měl být jako e-mailový, budu mít jakoby i konzultační hodiny, ale jsem i jako první pomoc, takže kdykoliv mi můžete zavolat, napsat. Ne, o víkendu asi ne, to asi ani nebudete chtít, ale když budete mít nějakou potřebu nebo nutně budete potřebovat poradit, tak jsem k dispozici. Děkuji, Lucko. A ještě středy, konzultační středy na NPI s panem ředitelem pořád platí? Pořád platí. Jsou to první středy, poslední středy, to už jsem zapomněla. První středy v měsíci. Je potřeba se na tu konzultaci objednat, nebo lze rovnou přijít, nebo se telefonuje, jak to teďka vlastně je? Ale to ti asi neřeknu, já to nevím, jak to pan ředitel má v NPI nastavené. Jo, bude na těch stránkách. On se specializuje na takovou tu legislativu, na přijímání cizinců, na takový ty zádrhele, které můžou nastat. A potom já teďka se specializuju právě na to propojování češtiny, na výuku češtiny a pak ještě kolegyně Eliška Pilíková z 26. základní školy, tak ta zase se specializuje na, když je problém s odlišným mateřským jazykem ještě nějaký jiný a na spolupráci s poradnami. A tak. Dobře. Tak se to bezvadné. Jako... Bezvadné. Tak jo. Moc tedy děkujeme všem. Děkuju paní doktorce Vaňkové taky za podporu. Nejenom těch tří webinářů, které byly, ale paní doktorka je velkým propagátorem češtiny pro cizince už dlouhá léta, ještě v dobách, kdy se to takzvaně nenosilo. Takže díky ní se ten obor taky na katedře udržel a rozvíjel, takže za to taky moc děkuju. Děkuju Viktorovi za podporu. Vidíte, Viktore, že po každé jste byl třeba, každé setkání se něco událo, takže bylo to moc dobře, že jsme vás mohli takhle využít, doufám, že ne zneužít. Děkuju také všem účastníkům a jako minule děkuju za to, že se věnujete cizincům a že se snažíte jim ulehčit, zvlášť těm, co právě vlastně přicházeli nebo přišli, ten život tady, adaptaci tady. A vlastně můžu ještě možná navnadit, i když to není úplně na 100%, ale myslím si, že na 95% ano. Na základě vlastně těchto webinářů a ohlasů, tak jsme se rozhodli uspořádat ještě další dva. Nebude to už úplně webinář, budou to rozhovory, opět budou ke zhlédnutí z online záznamu a budou to rozhovory se dvěma ukrajinskými odborníky. Jeden bude s ředitelkou školy na Ukrajině a budeme si povídat o tom, jaké jsou rozdíly mezi českým a ukrajinským školstvím, a to nejenom na poli nějakého systému, ale i v takových právě detailech, o kterých jsem hovořila, jak plní úkoly, jestli třeba jsou zvyklí pracovat rodiče s nimi doma, nebo se spolehají na tu školu a vlastně doma se už po nich nic nechce a tak dále, abychom vlastně my jako pedagogové si vlastně trošku dokázali představit, co ten ukrajinský žák třeba dělá protože je na to zvyklý z té ukrajinské školy a co už je třeba nějaká jeho osobní, já nevím, nechuť nebo je nějaké psychické nepohodě a tak dále. A ten druhý rozhovor, ten bude s ukrajinskou psycholožkou, měl by tedy pomoci nám, pedagogům, vlastně všímat si jevů, které mohou souviset s tím, co tedy ti Ukrajinci prožili. A i vlastně, jak těm dětem pomoci, jak třeba vnímat vlastně, kdy už možná bychom měli zvažovat nějakou pomoc psychologa, případně psychiatra, a kdy to ještě třeba zvládneme v rámci školy a jak se třeba chovat k těm studentům, o čem s nimi mluvit, o čem s nimi nemluvit, jestli a tak dále.
Takže to jsou dva takové jako online rozhovory, spíše než webináře, které jsou připravované, ale chceme je udělat online z toho důvodu, že když je to online, tak samozřejmě tam můžete jako diváci do toho vstupovat a můžete se na něco ptát. Takže ještě jednou moc vám všem děkuju, pěkný večer a držím všem palce, ať to do konce roku všichni, včetně těch dětí, nějak zvládneme a o prázdninách si snad i trošku odpočineme. Hezký večer a naschledanou.